Hezký dobrý den, vážení posluchači. Zdravím vás ze svobodného vysílače Studio Tapin Radio. Od mikrofonu vás jako tradičně zdraví Vítek, který vás bude provázet dnešním pořadem Hovory u klábosnice, který si můžete naladit, jak jistě víte, každé pondělí a středu od 19 hodin. Dnes tady u nás přivítám hosta, kterým je předseda místní organizace Národní demokracie v Teplicích, Marek Šavrda. Marko, vítej u nás v rádiu. Dobrý den, zdravím vás. Velvyslanectví Spojených států v České republice a Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy České republiky podporují projekt Muslimové očima českých školáků, který má ve školách pozitivně prezentovat islám proti předsudkům a xenofobii. Stát zavádí výuku multikulturalismu a evropských hodnot na základních školách. Jedná se o projekt Edison, v rámci kterého nezisková společnost ASEC pod záštitou Ministerstva školství oslovuje ředitele jednotlivých mateřských, základních a středních škol a vyšších odborných škol s nabídkou multikulturního osvětového programu. Tento program Edison je podle dané neziskovky ASEC zaměřen na multikulturní výchovu mládeže a na budování vztahů s jinými rasami a etniky. Skupina údajných lektorů, převážně z muslimského světa nyní, přijela do ČR, kde tráví vždy jeden týden na jedné mateřské, základní nebo střední škole. No a tady vedou diskuze s dětmi, hrají s nimi hry a tak dále. A tím se snaží představit politickou, sociální, ekonomickou a hlavně kulturní stránku své země. V programu jsme uvedli slovo výbušné informace, což v tomto případě není tak zcela nadnesené, s cílem zvýšit motivaci vás posluchačů, aby se si nás naladili nebo poslechli. Ale výbušnost materiálu spočívá v tom, že projektu ASEC bylo uděleno povolení ministerstva vnitra po dohodě s ministerstvem zahraničních věcí už, a teď dobře poslouchejte, 14. února 1994. Následně 6. května 1994, tedy o 3 měsíce později po udělení toho souhlasu ASECu, je u nás založeno islámské centrum. V roce 1998 mešita v Brně, no a začínají se rozjíždět další zdánlivě nesouvisející události. Takto hluboko sahá architektura budování multikulturalizace školství v České republice. No a úvodem, začátkem ještě připomeňme, že všechno, o čem se tu budeme s Markem bavit, máme zdokumentované, máme skeny originálních platných dokumentů opravňujících ASEC k působení v České republice a další záležitosti. No a nejen o tom se budeme s Markem v dnešním pořadu bavit. Tak, než se vydáme po stopách do hlubokých 90. let, zkusme se v té pouti historií a časem pozastavit v 70. letech minulého století, a to konkrétně u Andreje Babiše v místě Bratislava. Proč, to nám už Marek prozradí sám. Marku? Vítku, pan Babiš, když o něm budeme mluvit v souvislosti s ASECem, tak v době, kdy studoval na vysoké škole v Bratislavě, což je rok 74 až 78, studoval tam zahraniční obchod, který absolvoval s červeným diplomem, tak zároveň v těchto letech byl prezidentem pobočky ASEC, kterou vedl na vysoké škole. Takže ASEC v podstatě působila v Československu tehdejším za hluboké totality. Ano, ano, ASEC v té době už působil ještě než před rozpadem České republiky, Československé republiky. Tak to by bylo mimochodem k Andreji Babišovi, který na oko odsuzuje migrační vlnu, ale který v hluboké totalitě řídil v rámci postu prezidenta pobočku ASECu v Bratislavě na Vysoké škole ekonomické. A pokud nevěříte, jednoduše věďte si jeho oficiální životopis, protože on se s tím vůbec netají. A budeme pak ještě věřit člověku, který figuroval na této pozici, až znovu začne vystupovat proti migrační krizi. To ponecháme na zvážení každého z vás. Nic, vydejme se do starých dobrých let 90. V České republice probíhala transformace do takzvané demokracie, ale multikulturalismus se už tehdy snažil zadrápnout do jednotlivých režimů postkomunistických zemích, takzvaných tehdy, což se mu do určité míry dařilo. Zkusme si nejprve objasnit, s kým máme tu čest v rámci mezinárodní organizace ASEC. Kdo nebo co je nebo reprezentuje ASEC? Vítku, ASEC se prezentuje jako studentská organizace, která přináší celý svět na pole České republiky, přibližuje vlastně
stav kultury a nebo snaží se přiblížit kulturu jednotlivých odlišných zemí od nás, jo, a přenáší to, nebo snaží se to přinést k nám do škol. Když se podíváte na jeho stránky na internetu, tak tam je několik záložek. Jsou tam záložky pro studenty, jsou tam záložky pro firmy, pro školy. Dělá různé, já nevím, mně se příčí slovo říct infiltraci, jo, ale když se podíváte na ty jednotlivé věci, jak to ASEC dělá, tak prostě pod rouškou zpřístupnění multikulturalismu a výuky multikulturalismu v České republice přiváží veškeré studenty, včetně studentů i muslimského vyznání. Ano. Samozřejmě evropská společnost vlivem zrůstajícího počtu teroristických útoků je vysoce citlivá na záležitosti týkající se muslimských otázek. K tomu se později dostaneme a pečlivě detailně to rozpracujeme. Takže se jedná o organizaci mezinárodního charakteru ASEC, řízenou studenty. Působí ve 112 zemích a regionech, zřídila celkem 2100 poboček a institucí, ve kterých združuje více než 85 tisíc studentů. Jaké si ASEC klade ambice nebo prioritní zájmy v rámci neziskových a vzdělávacích institucí po světě? Vítku, já bych tě ještě upřesnil. Ty jsi říkal, že ASEC je studentská organizace. Já bych to na pravou míru bych to uvedl. On uvádí, že je mu studentská organizace. Co do pravdy, jestli opravdu to je pouze studentská organizace, to je na zvážení. Jo? Protože když se podíváte do světa, jak funguje ASEC, i v Německu s ním mají problém. Takže neřekl bych, že to je pouze studentská, ale je to věc názoru a dostupných informací o ASECu. Tak když se tedy vydáme po stopách do minulosti, zastavíme se u roku 1994, respektive roku 1993 dokonce. Konkrétně u žádosti Mezinárodní asociace studentů ekonomie a řízení ASEC. Co stálo v tomto dokumentu, v této žádosti z roku 1993? Takže ASEC se už potřebuje posvětit svoji činnost v České republice, tak už v roce 93, respektive 92, podal žádost o povolení vyvíjet činnost v České republice prostřednictvím pobočky ASEC. Česká republika. Takže tento dokument jsem si chtěl vyžádat na ministerstvu vnitra. Když jsem podal žádost, tak za několik dní mi bylo odpovězeno. Když budu citovat, k vaší žádosti ve shora uvedené věci z hlediska dřívější působnosti ministerstva vnitra na úseku sdružovacího práva vykonávané od 31.12.2013 o sdružování občanů ve znění pozdějších předpisů sdělujeme. Dne 1.1.2014 nabyla účinnost nová právní ústava spolku obsažená v zákoně a tak dále. To není asi důležitý, ale tato agenda kompletně tam byla předaná na soud, takže mi to nemůžou vydat. Jo. A ten svazek s názvem ASEC je veden u Městského soudu v Praze, pracoviště Slezská. Takže požádal jsem samozřejmě Městský soud v Praze z pracoviště Slezská o vydání dokumentu. Takže mi pověděli, že ten dokument, kterým vlastně ministerstvo vnitra posvětilo práci ASECu v České republice, jestli je vedený pod číslem jednacím BS/1/2173 z roku 1993 ze dne 14. února, sice vlastní, má ho uložený, ale předmětné rozhodnutí je neveřejné a rejstříkový soud ho nemůže poskytnout pouze jako důkazní materiál pro soudní řízení nebo na žádost policie České republiky, což je velice divné, protože ASEC je vlastně organizace, která se angažuje hlavně u dětí našich studentů a veškeré dokumenty, veškeré povolení by měly být veřejný. Z jakého důvodu to mi soud odpověděl, že to je neveřejné, nevím. No, nicméně k dokumentu jsem se dostal. My jsme se k tomu dokumentu přece jenom dostali. O povolení tedy finálně rozhodla doktorka Daria Benešová, tehdejší ředitelka správního odboru ministerstva vnitra. A stalo se tak 14. února 1994, že? Ano, 14. února 1994 bylo vydáno rozhodnutí. Já ho můžu citovat. Ministerstvo vnitra rozhodlo na základě žádosti Mezinárodní asociace studentů ekonomie a řízení ASEC o povolení vyvíjet činnost České republice prostřednictvím pobočky s názvem ASEC Česká republika po dohodě s Ministerstvem zahraničních věcí, což je taky zajímavé, na 14. února takto. Podle ustanovení paragraf 3 a tak dále o podmínkách činnosti organizací s mezinárodním prvkem v ČSFR se povoluje Mezinárodní asociaci studentů a ekonomie a řízení ASEC
vyvíjet činnost v České republice prostřednictvím pobočky AIESEC Česká republika. Činnost pobočky Česká republika se řídí její ústavou. Myslím, že je tady myšleno ústavou České republiky, kterou tvoří přílohu tohoto rozhodnutí. Bohužel přílohu se mi nepodařilo uzískat. Pobočka AIESEC Česká republika je povinna oznamovat ministerstvu vnitra svou adresu a změnu svých stanov. Pak je tady ještě odůvodnění. Ministerstvo vnitra obdrželo žádost na Mezinárodní asociaci studentů a ekonomie a řízení AIESEC o povolení vyvíjet činnost v České republice prostřednictvím pobočky AIESEC Česká republika. V rámci správního řízení byla žádost projednána s Ministerstvem zahraničních věcí. S ohledem na dosažení zákonem požadované dohody, bylo rozhodnuto způsobem uvedeným ve výroku tohoto rozhodnutí. Pokud bude pobočka AIESEC Česká republika vykonávat činnost, v nímž potřeba dle právního řádu České republiky zvláštního povolení, je povinna si toto povolení opatřit. Ve vlastním zájmu oznamuje Ministerstvo vnitra údaje o tom, kdo je oprávněn jednat jejím jménem. A pak je tady poučení, to už není důležité. Ano. To znamená, že tohle je dokument svědčící o tom, že AIESEC začal vyvíjet svou činnost v rámci povolení získaného Ministerstvem vnitra po dohodě s Ministerstvem zahraničních věcí už v roce 1994, přátelé. To k těmto historickým souvislostem, abychom si ozřejmili i další souvislosti, protože je to přece jenom před více než 20 lety. Máme rok 2017, to znamená před 23 lety, takhle počítal. Tak tehdy v roce 1994 byl ministrem vnitra Jan Ruml. Od 2. července 1992 do 4. července 1996. A Jan Ruml byl tedy ministr vnitra, jak jsme si řekli, byl později také i senátor a místo předseda senátu, člen postupně 4 politických stran, z toho jedné byl předsedou. A 28. listopadu 1997, to si všichni vzpomínáme na průběh legendárního takzvaného sarajevského atentátu na tiskovce svolané místo předsedy Ivanem Pilipem a Janem Rumlem, kteří vyzvali Václava Klause k odstoupení. Potom další Jan Ruml se vyskytl, jenom vezmeme takové ty zásadní okamžiky, na které si vzpomeneme a vybavíme si je. Jan Ruml přenocoval ve spacáku s reportéry České televize na Velíně v době krize České televize na konci roku 2000. To je taky docela zásadní podstatná událost, kam ho můžeme zařadit. A pokud se tedy přiblížíme k době takřka současné, jistě si všichni velmi dobře vzpomínáme na show Jana Krause na televizi Prima, která měla běžet ve středu večer 26. října minulý rok 2016. To byla ta neodvysílaná show kolem Jiřího Bradyho a ministra kultury Daniela Hermana. To byla ta koordinovaná zpravodajská hra, která byla rozehraná kolem prezidenta Zemana. Všichni si to vybavujeme. A v té show Jana Krause měl vystoupit kromě jiných i Jan Ruml spolu s dalšími havlisty, jako Michal Kocáb, Michal Žantovský nebo Táňa Fischerová a tak dále. No a jako poslední si vzpomínáme na současný rok, na další iniciativu pravdoláskařů s názvem Několik vět 2017, kde figuroval rovněž Jan Ruml spolu s Tomášem Klvaňou, Hanou Marvanovou, Táňou Fischerovou, Janem Šternem a dalšími. Takže toto je Jan Ruml, který stál na čelní pozici ministerstva vnitra v době udělení povolení AIESECu v roce 1994 a tehdy byl ministrem zahraničních věcí Josef Želeněc, také známá figura. Čili AIESEC u nás začal působit od roku 1994. Víme o něm něco do roku zhruba 2009, co tu prováděli, co tu vykonávali za činnost? Bohužel se mi nepodařilo zjistit, jaké činnosti AIESEC vyvíjel v České republice. Je tam, řekl bych, jakoby černá díra. Období bez nějakých jakýkoliv činnosti. Takže to byl tady 14. únor 1994, přátelé. Ano. Zapamatujeme si toto datum. To je velice zásadní pro působení AIESECu v České republice. O tom mnozí z nás jistě nevěděli, protože o AIESECu se začalo mediálně hovořit až v roce 2017 na základě toho projektu Edison, o kterém také nikdo nevěděl, že zde působil od roku 2009-10. A o pouhé 3 měsíce později tedy, abychom si uvědomili tu časovou souslednost, konkrétně 6. května 1994 vzniká v České republice Islámské centrum. No ale také postupně vznikají kromě Islámského centra i Islámská nadace v Praze, Islámská nadace v Brně, Ústředí muslimských obcí České republiky a Svaz muslimských studentů. A v roce 1998 zakládá Šimon Pánek spolu s Jaromírem Štětinou za podpory České televize projekt Člověk v tísni. K této organizaci se také později dostaneme. Co se ale stalo v roce 1998? Máme tu všem jistě velmi dobře známou postavu jménem Muníb Hasan Al-Ráví. Datum narození 20.
24. února 1966, který 31. prosince 1998 přímo na Silvestra, nebo spektrum dostal povolení asi k založení přímo na Silvestra, zakládá islámskou nadaci v Brně. Vídeňská 819/38 a Štířice 639/00 Brno. A zde vznikla v roce 1998 mešita, která stála 3 947 070 korun. Hodnota byla stanovena znaleckým posudkem soudního znalce inženýra Minaříka. A uveďme se několik cílů, které byly definovány zároveň s uvedením této mešity do provozu, protože to je velmi zajímavé. Šíření objektivních informací o islámu a podpora výchovně vzdělávací činnosti v oblasti islámského ritu, kultury, dějin, práva, filozofie a etiky. Plánování, přijímání a zajišťování programů v oblasti vzdělávání, kultury a vědy s cílem rozvíjet zhora uvedené obory. Takže oni se už pomalými krůčky připravovali na osvětovou činnost a vzdělávací programy o islámu. Jo? To je jenom jak muslimové uvažují opravdu 10-20 let dopředu. To pro ně nehraje žádnou roli. Jo? Tak abychom si uvědomili, s kým máme tu čest. No a potom, až to dospělo samozřejmě do současného stavu. A tady je krásně vidět, s jakou perspektivou oni uvažují. No a 7. května 1999, tedy o rok později, byla otevřena největší pražská mešita na adrese Mladská 1491, Kije 198/00 Praha 14. Mohli bychom tu zmínit vznik mešity v Hradci Králové na ulici Drahoňovského za několik let, která stála mimochodem 10 milionů korun se špičkovým kamerovým systémem v okolí a tak dále, evidentně se ničeho bojí. Ale to bychom příliš rozmělňovali. Pojďme dále. Ovšem, než se dostaneme k dalšímu dokumentu, zkusme si něco povědět o projektu Edison, čistě technicky. Jaká je vize projektu? Jaký si klade cíl? Jednoduše, co obnáší ten projekt Edison? Většina posluchačů má o projektu velké povědomí, ale abychom se všichni ocitli takzvaně na stejné startovací pozici nebo čáře, tak co to je projekt Edison? Projekt Edison, tak jak je ve vládě nebo vládou posvěcený dokument, ten uvádí, že Edison je multikulturní projekt, který poskytuje mládeži a dětem v České republice prostor a motivaci k přemýšlení o budoucích možnostech založených na poznání lidí z různých kultur, jejich chování, případně vytváří zázemí pro takovéto prostředí. Vize projektu je taková, že by měla být tolerance a příznivé společenské soužití české společnosti s různými kulturami a národy a to na základě jejich porozumění a omezení předsudků a stereotypů. Cílem projektu by mělo být dát příležitost české mládeži a dětem přemýšlet o budoucích možnostech a motivovat i k uskutečnění svých plánů. Já se omlouvám, já cituji přímo z projektu věty, jo, protože to je důležité, co tady napsáno. Prostřednictvím poznání lidí různých kultur a jejich chování a jinému pohledu na svět pak mladí mohou přispět k řešení aktuálních problémů. Nicméně tento projekt svými slovy se snaží vlastně přinést poznání jiných kultur mládeži, respektive našim dětem. Cílem, jak tady je napsáno, je odstranit omezení předsudků a stereotypů, xenofobie, rasismu, to je totiž uvedeno dále v tom projektu. Jo. Celý je to takový postavený na tom, aby na té hezké stránce těch ostatních kultur. V podstatě ten projekt staví na tom, že pozitivně vykreslí ostatní kultury s tím, že bude zamlčovat negativní věci. Ano, abych to zkrátil, ano, v rámci tohoto projektu jsou představeny pouze ty hezké stránky těch ostatních kultur. Ano. A ty ostatní, co se týká třeba islámu, tak kamenování, tělesní tresty, oddělování končetin, to jsou taky nebo části končetin jako trest, to se tam vůbec se tam nezmiňuje v tom projektu. Odborně znamená dekapitace mimochodem. To je hlava, no, zrovna třeba hlava. Já myslel třeba ruce, tam třeba v rámci trestu za krádež je useknutí ruky, jo, tak. Ale oni argumentují s tím, že tento trest se udílí pouze v zemích, které jsou teokratické a velmi ultrakonzervativní, typu Saudská Arábie, a třeba v Maroku a nebo v nějakých pokrokovějších liberálnějších zemích, které si prošly určitou fází reformy, tak to se neděje. Tak tímto oni argumentují právě. Proč si vybírat jako příklad pouze Saudskou Arábii, když v jiných muslimských zemích se to třeba neděje, tak takovéto míře. Máš pravdu, v jiných zemích se to takhle neděje, nebo neděje se to v omezené míře, ale
ta část, nebo ta vize, nebo ti lidi, kteří vyznávají islám a právo šaria, kteří se dostávají do České republiky, když odbočím trošku od projektu, tak to jsou lidi, kteří jsou ortodoxní vyznavači islámu. Jo. To, nebo já, islám je jeden, jo. Islám se nedá rozdělit na mírnej a nebo nemírnej, no, ortodoxní, nebo to, ale prostě jde o to, jak ty lidi ten islám uznávají, jak žijou vedle islámu. No, možná bych to rozdělil na islám v pasivním a v aktivním režimu. V pasivním režimu je člověk, který se zdá být domestikovaným, poevropštěným. A aktivní režim je potom, když se takzvaně probudí a začne aláhovat a mlátit hlavou o zem. Jo. A to se stává v podstatě u dalších generací, které vyrůstají tady na západě. To je prostě chronicky, pořád opakujeme to též. A ty, kdo to chtějí slyšet, tak to slyší. Ty, kteří to slyšet nechtějí, tak to neslyší. Ale vrátíme se k Arizonu. Ten projekt Arizon nevznikl jenom tak, ale každé písmeno má svůj význam. E je education, vzdělání. D je drive, nadšení, motivace. I internationality je mezinárodní rozměr nebo rozsah. S students, čili studenti. O opportunity, čili příležitost. N network, čili síť. To je v podstatě základní myšlenka, od které se pak odvíjejí další cíle, které jsme zmínili. Kontakty s cizinci by neměly být nic špatného, ale proč se zvedl takový negativní odpor české veřejnosti a hlavně rodičů k tomuto projektu, si povíme o něco později. Nicméně ještě je důležité, že ten projekt Edison se dělí na dvě odnože. Edison Little a Edison School. Zkus nás, Marku, obeznámit, o co se jedná. Edison Little, ten je vlastně určený pro mateřské školy. Tam se provádí seznámení těch dětí s lektorem nebo lektory, většinou tam chodí jeden, dva, kteří hrajou s těmi dětmi různé hry a vlastně už v těchletým období, kdy to malinký dítě si ještě neudělá svůj názor, nebo vytváří si teprve své názory, abych to takhle a přijímá nějaký určitý věci do podvědomí, tak v tenhle okamžik tam přijdou... Už ho indoktrinovat. Už ho indoktrinovat, ano. Aby mu zasadili do hlavy nebo do myšlení to semínko, že to není tak špatný, jak by mohlo slyšet a nebo jak by to mohlo být někde jinde předkládáno. V pozdějším věku to samozřejmě znamená, jak bych to řekl, takový ochočení toho člověka v rámci přijetí nějaké jiné víry nebo jiného způsobu myšlení, než jaký tady momentálně zatím ještě máme. To znamená, ten formativní věk tvoří útlé dětství do 5 let. Je ten nejzazší termín, kdy to dítě indoktrinovat takovým způsobem, aby to přijalo za své a nehodnotilo to nějakými racionálními kritérii, hodnotícími a tak dále. Těch 6 let více, to už se potom používají jiné techniky. A když se tady posuneme zvolna k tomu Edison School, tak to je pro základní školy, střední školy. Co obnáší tohle? Na základních školách se formou týdenních až 10denních lekcí každodenních se studenty, několik je to několik hodin po sobě, nikdy to není hodina, vždycky je to aspoň minimálně 2 hodiny, tak přicházejí lektoři zahraničních těch škol a formou hry a nějakých zpívání písní, vyrábění různých... Zážitkový styl výuky. Je to zážitkový styl výuky, ano. Já omlouvám se za to, nenašel jsem správná slova hned. Já mám tady načtený od tebe ty dokumenty, takže dělám teďka machra, že to vím, jo, ale cházíme ze stejných zdrojů. Jo, ano, je to tak, že vlastně na základní škole ty děti, stále jsou to děti, které si chtějí hrát, takže ten systém vlastně přiblížením těch jiných kultur je formou her, jo. Které ve vyšších ročnících 8. 9. třída graduje, kdy si tam můžou hrát i na uprchlíky, jo, že tam udělá část dětí, je jakoby Češi jsou původní obyvatelé, do kterých přišel uprchlík a jeden z těch dětí se vybere jako uprchlík a vlastně udělají se různý situace, ve kterých se ocitá ten uprchlík a dětem situace. K tomu se dostaneme později, Marku, promiň, že tě přerušuju, Andrea Špírková a tak dále. K tomu se dostaneme později, ale abychom ještě neutíkali právě z té linie Edisonu a kdybychom si to měli rozpracovat. Jaké skupiny jsou zainteresované v tomto projektu Edison? Jedná se celkem o 6 skupin. Kdo všechno je v tom zaangažovaný? V tomhletom Edisonu jsou zaangažovaní, bo snaží se tam zaangažovat úplně všichni. Je tam školství, jako škole v role poskytovatele místa. Jo? A z prostoru pro tu indoktrinaci. Potom AISEC vlastně přes školy oslovuje rodiče, kteří ubytovávají studenty, kteří ty děti učí, jo, u sebe doma. Jo.
školy vlastně musí zařídit pro tyhle ty studenty stravování. Jo? Musí pro ně zařídit vlastně od A do Z všecko. Někteří to dělají s tím, že spolupracují s rodiči. Určité školy mají třeba sponzory a tyhle ty prostředky od sponzorů se na to taky používají. Takže vlastně, ať se podíváte od A do Z, tak firmy, které spolupracují se školami, školství, rodiče, studenti, všechno tohle ty se aktivně podílejí, jo, v rámci toho projektu, což je teda ten týden, jo, několikrát týden až dva, jo, jednou za rok v jedné třídě. Ano, ano, ano. To znamená, že kromě toho vstupního poplatku těch 6000 korun se potom... Když narážíš na peníze, co se týká projektu Edison, tak je zajímavé, že když jsme se dotazovali paní, bývalé paní ministryně školství Valachové, jakým způsobem tu záštitu udělali projektu Edison, tak ona řekla, že tam není žádné finanční plnění, ale v tenhle okamžik, když se podívám do smlouvy mezi školou a ISEKem, tak tam je jasně napsáno, že škola musí zaplatit, jo, zřizovací poplatek. Jo. Škola musí vyřídit nebo vyřešit ubytování, jídlo. Z jakých peněz to jde? Jo? Kdo to platí? No jistě, to je veřejné prostředky v pozici. Jsou to veřejné prostředky. Příspěvkové organizace, že jo, v podstatě. No, to je jedna kasa, že jo? To jedna kasa jsou peníze a jestli jdou tím směrem nebo tím směrem, můžeme to nazvat, jak chceme, ale jde to ze státní kasy. To znamená, že se tu podílejí děti v mateřských školách, žáci základních a středních škol, mateřské základní a střední školy jako organizace, to znamená pedagogický sbor, učitelé a tak dále, členové ISEKu jako součást realizačního týmu nebo organizačního týmu spíše, zahraniční vysokoškolští studenti, stážisté, no a potom partneři společnosti, firmy, organizace, rodiny a tak dále. Když se zastavíme u těch stážistů, co se odehraje po jejich příjezdu do České republiky? Protože oni první týden absolvují jakýsi přípravný seminář, než se vydají následujících 5 týdnů do jednotlivých škol. Tak co je součástí toho přípravného semináře? Tak ten zahraniční stážista, který sem přijede, tak je seznámený s obyčejemi v České republice. Jo, je tam mu tam vysvětleno, jak by se k těm dětem měl chovat, jakým způsobem s nima komunikovat. Tohle to se v těch zdrojových zemích, když to tak nazvu, těch studentů nebo těch stážistů, to se neděje, to se děje až u nás. Jo. Tohle zařizuje ISEK. Nicméně ten člověk, chtěl jsem se třeba zeptat, ale není bohužel kde, jestli ten člověk, který mu stážista, který se k nám dostane, jaká je zdravotní způsobilost, jestli má zdravotní průkaz, očkování. Nikde tohle to není napsáno, nikde to není zmíněno. Nedokážu si představit, proč zrovna tyhle ty lidé z různých rozvojových zemí, protože ty země, které se odkud nám jezdí, jsou rozvojové, tak ty lidi nejsou třeba očkovaní. Jo? Nemají zdravotní průkaz. Stav jejich vlastně úrovně komunikace v angličtině je taky mizerný. Když se podíváte, když to řeknu takhle hloupě, když se podíváte na různé záznamy, co jsou na internetu z těchto a fotky, tak ty lidi vlastně dělají i chyby. Jo, jednak chyby a jednak je to příšerná výslovnost. Já jsem se právě byl s Jinkem Charouzem, který mi řekl, že jedna dívka z Jany, která byla na Hejráku, na Hejrovského 32 tady v Brně, tak když slyšel úroveň její angličtiny, protože on se pohybuje třeba v Americe a tak dále, to znamená, že zná tu angličtinu, je schopen se rozumět a poměrně slušně. A on právě říkal, že to byla naprosto otřesná angličtina, že jí nebylo rozumět ani nejenom tedy co se týče gramatických chyb nebo slovní zásoby, ale hlavně co se týče výslovnosti. A tímto oni udůvodňují ten ISEK a Edison hlavně, že si děti a studenti zlepší úroveň angličtiny. To je jeden důvod, nebo respektive podstatný důvod, který mi uvedlo ministerstvo školství, z jakého důvodu udělilo záštitu projektu Edison. Tak tam nejsou vůbec zmíněné ostatní věci. Je tam vznesená na povrch jenom jedna věc, a to je zlepšení jazykových dovedností, což mě teda udivilo, protože ten projekt, ty jazykové dovednosti jsou jedna z 10 tady bodů prakticky, který ten projekt ty školu přináší, přičemž úroveň té angličtiny, protože tam u nás na školách se mluví především anglicky s těmi studenty, tak ta je mizerná. Pokud bychom měli přistoupit k samotné formě jejich prezentace, takže se to zdá být zcela neškodná metodologie. V podstatě oni vedou diskuze se studenty na různá témata, školství, kultura, sport, politická, sociální nebo ekonomická situace v jejich zemi, nebo také historie, zeměpis, turismus, bezpečnost a právo, hrají hry, vaří národní pokrmy. Člověk by mohl říci, že je to skutečně oživení výuky poznávání cizích kultur, tedy rodiče, kteří se obeznámí s tímto projektem Edison School, mohou mít celkem oprávněně pocit, že
je to podnětné pro jejich děti. Jak bys jim tento mýtus vyvrátil nějakým způsobem ve zkratce? My už jsme to tady probrali samozřejmě my dva a posluchači, nebo většina posluchačů, kteří nás poslouchají, tak samozřejmě vědí, co je Edison zač a co je ASIC zač. Ale pokud bychom se setkali s někým, kdo nepřišel do styku s naší argumentací a s naším výkladem, který v podstatě vedeme v rámci boje proti těmto multikulturním osvětovým programům, tak jak bychom ty rodiče měli přesvědčit o tom, že skutečně se jedná o rozvratnou činnost, pokud bychom měli používat terminologii tajných služeb, infiltraci, a že se jedná skutečně o indoktrinaci dětí věcmi týkající se multikulturalismu? Já to řeknu jakoby obšírně, jo, začnu. Kdyby ASIC, tak jak to prezentuje, ten svůj projekt, děti opravdu školil, nebo když to řeknu takhle hloupě, indoktrinoval tím způsobem, jaký tady je, že se to vlastně přinese, se jim poznání o školství, kultuře, historii, geografii, politické situace, bezpečnosti a právu jiných zemí. Kdyby to ale vzal úplně všecko, aby ty informace byly vyvážené a reální, tak by ten projekt určitě přínos měl. Že je úplně opačný, než jaký zamýšlí ministerstvo školství. Jo? Protože by se těm dětem a studentům dostaly ty informace, že to jinde je úplně o jiném právu. Tady se ničí kritická diskuze a kritické myšlení. Ano, to kritické myšlení. Ano, ten projekt vlastně odstraní zmysly, nebo se snaží odstranit zmysly studentů, kritické myšlení. Jo? Snaží se jim odstranit zmysly vlastenectví, lásku k vlasti. Tím neříkám, že nemůžou mít rádi nikoho jiného, ale tady po x století budujeme český národ, nějakým způsobem jsme se dostali do mírové části žití, jo, bez válek. Když to řeknu, je to tady tak pro ostatní národy, by to tady bylo v pohodě. Je tady dobrá sociální situace, zdravotnictví na dobré úrovni, ale tohle to všecko má nějaký vývoj. Jo? A bylo to vývoj tím, že naši otcové a dědové, kteří byli vlastenci, tak vybudovali tenhle národ. A tohleto vlastenectví se momentálně v rámci třeba i tohohle projektu, těch projektů je samozřejmě víc, tak se vlastně těm lidem nebo těm dětem demontuje zmyšlení. Jo. Změkčí se jim ten náhled na ty různé jiné kultury, které nejsou slučitelné, nebo jiné, jedna kultura, jo, která není slučitelná s naším způsobem života. Pořád tady poukazujeme na islám, ale v podstatě islám se nesnese se samotným islámem. Máme šíty, sunity, salafisty, další skupiny islámistů, kteří se nesnesou sami mezi sebou a jak se potom mají snášet s ostatními civilizačními okruhy. Já když to řeknu svými slovy, tak až se podíváte do světa, tak všude tam, kde začal působit islám, tak došlo k rozvratu země, k válce. Krve prolití, zabíjení, všude. Ať se podívá, je to úplně všude. Jo, prostě. Tam, kde islám není nebo nepraktikuje se, tak tam ty ostatní kultury, ty jsou, bych to tak řekl, kompatibilní. Ty lidi spolu můžou vycházet. Jo. U nás už, řeknu, od dob Karla IV. Jsou různé kultury zastoupené v České republice. Bydlejí tady, žijou s náma, s křesťanama a ty kultury jsou skoro kompatibilní, bych řekl. Jo. Můžou vedle sebe žít, nejde o život. Bohužel jsou, když někdo nevyznává stejný způsob, nebo ne, stejný, nemá stejný duchovní život, neuznává stejného Boha, tak ta druhá kultura mu to nevyvrací, nechá ho bejt. Bohužel v rámci islámu se uznává pouze jeden Bůh a neznabozy, když bych to řekl takhle, anebo jinověrci, tak tam všichni víte, když se přečtete Korán, že tam je několik desítek vět o tom, jak s takovými lidmi nakládat. Evropská populace nebo ta zdravá část evropské populace je podprahově vysoce citlivá na otázky spojené s islámem. Co může takový muslimský stážista, a to se dostáváme právě k tomu základu projektu Edison, společnosti nebo organizace ASIC, co může takový muslimský stážista vykládat o politické situaci, třeba v Turecku, totéž v rámci historie, kdy je v Turecku zakázáno pozitivně hovořit o Kurdech nebo o arménské genocidě. Teď tam zatkli Miroslava Farkase a Markétu Všelichovou, že jo, respektive zatkli a uvěznili na 6 let a 3 měsíce. Co nějaký turecký stážista nám bude vykládat o Turecku? O nějakém spravedlivém systému, to je nepředstavitelné, nebo co může Egypťan vyprávět o bezpečnosti a právu v Egyptě, když se ho děti, studenti zeptají na turistky v Hurgádě, které byly ubodány a další teroristické útoky. Tady spočívá právě to obrovské nebezpečí pozitivního líčení určitých kultur emoční asociační linkou dětí. To je přesně to ovlivňování, o kterém se tady bavíme a to bychom těm rodičům měli neustále vysvětlovat. Ano, ta multikulturní výchova, která tady probíhá, je nevyvážená. Těm rodičům bychom
těm rodičům by se měli otevřít oči, aby viděli tuhle tu věc, udělali si na to svůj názor, jo, a začali se zajímat o to, jestli ty informace, které děti ve škole dostávají, jestli jsou opravdu to, co fyzicky, nebo to, co skutečně je, aby nedošlo k tomu, že opravdu těm dětem ten zdravý posudek nebo názor na věc a na sebezáchovu, když už to takhle řeknu, aby jim opravdu nebylo demontován, protože pokud bude, tak pán Bůh s náma. Když jsme se tu bavili a načli jsme tu prezentaci nebo formy prezentací těch stážistů zahraničních v rámci Edisonu projektu ASEC, máme tu třeba národní tance nebo společný zpěv národních písní. Už si dokážu představit zpěv nějaké pentatonické tonality, nějaké čínské lidové písně. Nebo čtvrttonové srdce rvoucí písně z Ghany. Tak to určitě děti nadchne a určitě to uhrane. To je taková docela zajímavá věc, ale ještě mě zaujal takový souhrnný kvíz na poslední den, za jehož správné vyplnění jsou žáci ohodnoceni známkou nebo nějakou cenou, anebo mít možnost určení takzvaného buddyho, rádce nebo pomocníka z řad studentů, který se stane pravou rukou toho stážisty. Takže těmito a mnoha dalšími způsoby se motivují studenti k podprahové multikulturalizaci. V rámci her těm studentům je říkáno, jak je to všecko pěkný. Učí se psát svoje jméno v cizím jazyce, učí se vyslovovat svoje jméno v cizím jazyce. V rámci vlastně výuky hrou se učí psát arabsky. Víte, co je zajímavé? Oni se učí psát jenom arabsky. Já jsem nevěděl, že by se učili někde psát jiným způsobem. Oni učí ty arabské znaky. To je zajímavé, ano. To je jako když byly nějaký cvičební texty pro dyslektiky, které se taky teď někde objevily, tak ty jsou zajímavé, protože ty znaky jsou, a dysgrafiky, ty jsou taky arabské, ty znaky, jo, vesměs. To je taky zajímavé. To byl projekt Edison School, ale Edison Little se liší, protože je koncipován pro děti od 2 do 6 let, jak jsme si řekli, a volí se zde forma flexibilního zapojování stážistů do výuky v rámci zážitkového učení dětí, takže tradiční předměty, jídla, hry. A tímto dochází samozřejmě k otupování základní ostražitosti dětí před nebezpečím plynoucím z potenciálních rizik určitých kultur, protože negativa se zamlčují. Zkusme načrtnout ukázku programu v reálu v rámci Afriky, kde děti ve školce vyrábějí šamanské amulety, studují šamanská zaříkávadla. Co dál tu máme? Pohybové aktivity, různé hry, předvádění afrických zvířátek, vytváření napájedla na pískovišti, stopování tajemného afrického bůžka a tak dále. Já bych ještě doplnil, že v té rámci té výchovy ve školkách se jim předvádí různá oblečení, cingrlátka, různý kamarádění se. Většinou v každé školce už dneska je človíček, který není národnostní původníček, jo, má třeba odlišnou barvu pleti, tak tohle to se vyzdvihuje, říká se, jak je to pěkné. Jo. To jsou takové drobnosti, které já neříkám, že to je špatně, určitě. Mezi svými přáteli mám lidi, kteří mají odlišnou barvu pleti a nemám problém s barvou pleti. Jo, to vůbec. To tady opakujeme ustavičně pořád dokola, my máme problém s pozitivním líčením jiné barvy pleti. My nemáme problém s tím, že jiný člověk má stejná práva nebo tatáž práva, jako my, pokud chce pracovat, chce se začlenit, integrovat a tak dále. Ale pokud si chce vydobývat nějaké ústupky na většině na nás v rámci jeho kultury, se kterou sem on přijde, tak to prostě neexistuje. To je špatně. Víte co? Já, když se podívám do historie a trošku odbočím, tak o muslimech konkrétně, protože asi s jinou kulturou víceméně problém nemáme. Jo? Jako křesťané nebo ten způsob, tady většinová společnost žije, i když to nejsou věřící podle křesťanského desatera. Už v dobách Karla IV. Tak vlastně, když budu citovat zákoník, já si to dobře přečtu, Maestisa z Karolina, tak v tom jako římský císař čtvrtý napsal, Karel IV. Karel I. jako římský císař čtvrtý napsal. Já helul ujun, já helul ujun, já helul ujun, chattum átibak džáni,
ترى انا زرعت الوريد انا زرعت الوريد. Pohanům či Saracénům, což je myšleno islamisté a Arabové, naprosto zapovídáme a zakazujeme zřizovat si v našem nejkřesťanštějším českém království obydlí nebo zakládat si dům a přikazujeme, že nikdo z našich věrných podaných nesmí ve svém domě a na svých polích přijímat pohany či Saracény. Ledaby jim jako pocestným procházejícím přes naše království do míst značně odlehlých nebo jako osobám pohybujícím se po našem království za obchodem či jinou záležitostí posloužili, co by hostitelé nebo stájníci, vším potřebným a příhodným. To připouštíme ovšem pouze potud, pokud to nikomu nespůsobí odpadnutí od katolické víry. Takže už v těchto dobách, za dob Karla IV., zde byla multikulturní společnost. Lidé, kteří byli odlišné kultury a přicházeli k nám, tak rozhodně tady nebyli na pranýři. Prostě byli to většinou obchodníci, byli jsme křižovatkou obchodních cest a ty lidi tady s náma mohli žít, nebyl s tím problém. To je další otázka, proč se dnes vyučuje multikulturní výchova, když už u nás od dob Karla IV. Multikulturní společnost existuje. Protože se na ní udělal bezvadný kšeft. Posloucháte svobodný vysílač Studio Tapin Rádio, od mikrofonu vás zdraví Vítek a posloucháte Hovory u Klábosnice. Jejímž hostem je předseda místní organizace Národní demokracie v Teplicích Marek Šavrda. My si zahrajeme písničku a po písničce přistoupíme k dalším dokumentům. Máme tu totiž dokument, který zaštiťuje projekt Edison přímo Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy z roku 2012. Ta žádost byla podaná v roce 2012. Tady vidíme ty souvislosti, kdy se o Edisonu a o ESECu začalo mediálně hovořit až v tomto roce 2017, ale Edison začal už od roku 2010 a potom oficiálně, formálně pod záštitou Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy už od roku 2013. O tom všem si povíme po písničce, jsou to velice výbušná data a informace, takže zůstaňte s námi, po písničce jsme tu zpátky. Hezký večer. Tak máme po písničce, takže se vracíme opět zpátky. Posloucháte svobodný vysílač, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio, posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit každé pondělí a středu od 19 hodin. A dnešním hostem je stále předseda místní organizace Národní demokracie v Teplicích Marek Šavrda. Marku, víte ještě jednou u nás. Ahoj Vítku, zdravím všechny, co nás doteďka neposlouchali a nepozdravil jsem je, taky zdravím. Tak já věřím, že posluchači se vypořádali s množstvím argumentů, které jsme předestřeli v první polovině pořadu a zvolna přejdeme k dalším věcem týkajících se Edisonu a ESECu. Představili jsme si tady v první polovině pořadu Edison, který se dělí na dvě odnože části, a to Edison Little pro školky a Edison School pro základní a střední školy. Přikročme nyní k české legislativě. Jakou právní oporu má vůbec realizace projektu Edison v České republice? U nás se o Edisonu začalo mluvit až v roce 2017 a psát také až v roce 2017, všeobecně mediálně. Ale stejně jako ASEC v České republice, tak i Edison tu byl ukotven daleko, daleko dříve. A to 13. prosince roku 2012, kdy tu máme další dokument, a to žádost o záštitu nad projekty ISEC, neziskových a vzdělávacích institucí, adresovanou prezidentem ISECu České republiky Martinem Tyšerem, tehdejšímu ministru školství, mládeže a tělovýchovy Petru Fialovi, nyní předsedovi Občanské demokratické strany, která se vymezuje proti multikulturalismu. Tak to je další člověk, který v podstatě vede ODSku, který se vyhraňuje vůči multikulturalizaci školství, a ten figuroval co by ministr školství, mládeže a tělovýchovy v době přijímání a záštity povolení působení Edisonu, projektu Edison v České republice. Takže tohle je další kritické datum, na které bychom měli upřít naší pozornost. 13. prosinec 2012. Co přesně stojí v tom dokumentu? 13. prosince 2012 byla podána prezidentem ASECu žádost o záštitu nad projekty ASEC v neziskových a vzdělávacích institucích. Je tady ASEC, je největší studentsky řízená organizace na světě. Ve 112 zemích, teritoriích udržuje ve více než 2100 institucích vyššího vzdělání přes 85 000 studentů, kterým umožňuje získávat zahraniční odborné zkušenosti. ASEC přistupuje inovativním způsobem k angažování a rozvoji mladých lidí. Kromě toho, že umožňuje budovat širokou síť osobních kontaktů, pomáhá jim také určit si cestu, kterou se ve svém životě do budoucna vydají, a stanovit si ambice, které chtějí dosáhnout. Podporu bych chtěl směřovat konkrétně na oblast působení ASEC v neziskových a vzdělávacích institucích, kde dochází ke vzdělávání jak české mladí,
mládeže, tak i zahraničních stážistů ze 112 zemí světa. Jedná se o projekty Edison, Speak, My Home a Connect the World. To je jako i úvod, jo, co je tady v té žádosti. Ano. Z pohledu ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy je nejpřínosnějším projekt Edison, který má své pole působnosti na středních, základních a mateřských školách. Tady je opět vize projektu je dosáhnutí tolerance a příznivého společenského soužití české společnosti s různými kulturami a národy, a to na základě jejich porozumění a omezení předsudků a stereotypů. Cílem projektu je dát příležitost české mládeži a dětem přemýšlet o budoucích možnostech a motivovat je k uskutečnění svých plánů. Prostřednictvím poznání lidí různých kultur, jejich chování a jinému pohledu na svět pak mladí mohou přispět k řešení aktuálních problémů. Ano, zbytek toho dokumentu si posluchači přečtou potom na stránkách Národní demokracie, abychom ho tu necitovali celý. Oni zde ale uvádí projekt Edison, který je v této žádosti spojován se středními, základními a mateřskými školkami, kde se má dosáhnout tolerance a příznivého společenského soužití české společnosti s různými kulturami a národy, a to na základě jejich porozumění a omezení předsudků a stereotypů, jak si tu četl. Takže už v roce 2012 se začínala rýsovat multikulturalizace školství v rámci různých osvětových programů. Co mě ale zaskočilo, totiž v další pasáži této žádosti z 13. prosince 2012 se uvádí, že tento projekt s tříletou tradicí funguje v 7 spádových městech. Brno, Karvina, Olomouc, Ostrava, Plzeň, Praha a Zlín. Takže od roku 2009 se začíná rozjíždět projekt Edison na českých školách, kdy oni se dokonce chlubí v té žádosti, že se jim podařilo do projektu zapojit 117 mateřských, základních a středních škol, kdy to působilo 209 stážistů v České republice od toho roku 2009-2010 a podařilo se jim, a to tu přímo takhle uvádějí, multikulturně vzdělat 20 850 dětí v České republice. Je jenom s podívem, jak je možné, že si toho nikdo nevšímal za tu dobu. Co myslíš? No, já bych řekl, že v té době, to je to tříleté období, já bych řekl zkušebního. Ano, neoficiálního. Oficiálního, protože oni se vyžádali v roce 94, dostali povolení k činu vyvíjet činnost. A proč si tady žádali v tom roku 2012 o to povolení? Oni se vyzkoušeli způsob, jakým tu, když to budu říkat podle jejich slov, multikulturní výchovu dostat do škol. Takže si to vyzkoušeli a řekli, ano, jde to. Jo, jde to. Podle mého v té době těm dětem samozřejmě bylo to takové hodně volné, protože se nikde nikdo nic se vlastně nedělo. Jo. Takže si myslím, že to nebylo taková, když to řeknu svými slovy, nalejvárna, jako to je dneska. Jo. Takže se vyzkoušelo způsob. Vyzkoušeli způsob, zjistili, že to takhle je to funkční, tak v daný okamžik potřebovali další dokument nebo další požehnání od vlády České republiky, aby tenhle ten projekt Edison mohli na základě toho dokumentu, ty udělení záštity, prezentovat lepším způsobem, což mají i na svých stránkách, a vlastně rozšířit do daleko většího počtu škol. To je můj názor. Jo. To byl ten získání záštity od české vlády, přestože už měli posvěcenou svou činnost z ministerstva vnitra, to byl pouze důvod k tomu, nebo další nástroj pro přesvědčení ředitelů a učitelů základních škol, středních škol, aby ten projekt byl přijat a vlastně byl implementován do učební, vlastně v hlavním učebním čase. Jo. Tento projekt v těch školách probíhá v hlavním vyučovacím čase, to není, a je povinný. Jo. Neexistuje, že by se někdo z toho projektu odhlásil, nebo do nedávna to neexistovalo, dokud pan Charous vlastně se proti tomu nepostavil, tak od té doby to pak najednou šlo. Že se, je to dobrovolné, ano. Že je to dobrovolné, ale do té doby to bylo povinné. Ne, a bylo to v hlavním vyučovacím čase. Pochopil bych, kdyby ten projekt chtěl těm studentům to přiblížit ten svět, takže by to bylo nepovinné a mimo vyučovací čas, aby ty studenti o to opravdu měli zájem. A ty, co o to zájem nemají, aby tam nechodili, protože jim to stejně nic neřekne. Ale v daném vyučovacím čase, kdy se měli děti učit třeba matematiku, češtinu, případně fyziku, nějaké odborné předměty a mohli se učit, tak tohle ta výuka se pozastavila a byla nahrazená projektem Edison. Což je s podívem, pokud se zase vrátím k tomu, že multikulturní společnost v našich zemích a v Evropě už je od dob Karla IV., tak proč jaký kdo má zájem na tom tuto multikulturu vyučovat, jo? Když už stejně v té společnosti žijem x století. Jo? To není záležitost 20 let. Zase je na tom postavený a vybudovaný vysoký velký kšeft.
Ale možná by stálo za zmínku, že ten projekt Edison začala realizovat právě v roce 2009 členka pražské pobočky ASECu Jana Pospíšilová a první realizace proběhla 19. února 2010 skupinou 7 stážistů složené z Číny, Brazílie, Mexika, Rumunska, Iránu, Řecka a Itálie. A potom se k ním přidali stážisté z Kostariky, z Ruska, Peru, Srbska, Spojených států nebo Argentiny a také Egypta. Je pozoruhodné, že v té skladbě tehdejších stážistů se neocitnul ani jeden muslim s výjimkou toho Egypta. No, to znamená, že slovy Martina Konvičky tehdy to bylo soft a teď je to turbo. Zatímco nyní se v těch skupinách vyskytuje 50% zástupců z muslimských zemí. Když vezmeme namátkou skupinu jednu z roku 2017, Zium Edi Chuang, Čína muž. Muhammad Munir Ali, Jordánsko, muž 24 let. Sone Liu, Tajvan, žena 19 let. Delia Isti Astari, žena Indonésie 20 let. Natia Chachua, žena Gruzie 21 let. To znamená, máme tu dva zástupce z těch 5 z muslimského světa. Abychom si uvědomili, jakým způsobem se postupně narůstá. Tehdy to vypadalo jako velmi nevinná forma zpestření výuky, živý výklad a tak dále, ale v podstatě, jakým způsobem se to stupňuje. Oni vědí, že dělají určitou propagandu, že vykreslují určité kultury, preferují nějaký pohled na svět jejich očima v rámci multikulturní společnosti, ale snaží se to dělat nejdříve soft a teď je to turbo. Ano, to je to, o čem jsem mluvil, že v době pilotního projektu od roku 2009 do roku 2012, kdy se vlastně sbírali zkušenosti s implementací Edisona do škol, tak to bylo, jak ty říkáš, soft a následně, kdy získali ještě záštitu a byla další páka na to přesvědčit ředitele a učitele na školách, tak prostě jakmile ten projekt přijali, tak se změnil trošku ten projekt, co se týká hodnoty výuky toho projektu nebo přínosu. Ještě chvilku setrváme u té žádosti o záštitu nad projektem Edison ze 13. prosince 2012, protože to je kritické, tak v další pasáži tu uvádí, cituji, díky němu se děti učí o ostatních kulturách, národech, zvycích, začínají si uvědomovat společné rysy a charakteristiky, zároveň nacházejí, a dávajte pozor, zároveň nacházejí zalíbení ve vzájemné rozdílnosti. To mě úplně uhodilo do očí, když jsem to četl. To je přesná definice odbou urávání vztahu k vlastní kultuře, národu, tradicím společnosti, demontáž našich sociálních hodnot, naopak nacházení zalíbení ve vzájemné rozdílnosti. To znamená, že to, co je naše, je fádní, je nudné, je třeba to změnit a je třeba co nejvíce multikulty, aby to bylo právě to ono. To je přesně ten důvod. Ano, v tom dokumentu, já když budu pokračovat, to zalíbení ve vzájemné rozdílnosti, tak ano, ještě ano. V té žádosti to vše vede ke snižování a odbourávání po generace zažitých stereotypů a předsudků. Já bych tohle větě trošku nerozumím v té žádosti, protože my tady po generace, to už je po několik set let, nemáme stereotypy a předsudky. To jsou zkušenosti. To jsou zkušenosti, ano, to už nejsou předsudky. Ta žádost od ASECu je napsaná líbivě, ale my tady nemáme stereotypy, nemáme tady předsudky. Jsou to fakt zkušenosti. Vemte si, jakou dobu naše společnost se snaží zžít s romským etnikem, když budu slušnej. Ty lidi umějí naši řeč, rozumíme si spolu. Už za dob první republiky tady s nima byl problém, nebudu citovat tehdejší zákony, které se vyhraňovaly vůči tomuhle etniku. Máme tady spoustu romských spoluobčanů, kteří jsou normální, bo řeknu normální, uznávají naše hodnoty životní. Integrovaní. Jsou integrovaní, není s tím problém, ale je to bohužel mizivá menšina v té většině. A to si vemte, že ti lidé tady s náma žijí x desítek let, když vemu naší generaci a generaci mých předků, tak dobře, tak tady žijeme 50 let spolu a za 50 let se pouze mizivá menšina těch lidí dokázala integrovat. A dokonce počet oblastí, kde začínají mít lidé problémy s tmou, se stále zvyšuje. Ano, já ještě nastíním jednu věc k tomu. Teď si vemte, že spousta těch Romů, kteří se odstěhovali za lepším do Anglie, kde jim teď utnuli sociální
sociální dávky, tak se nám sem vrátí. A tyhle ty lidi nechtějí s náma pracovat, nechtějí tady s náma fungovat na dobré míře. Oni tam přišli a vysávali sociální systém, teď přijdou k nám. A to jsou lidé, se kterými se umíme domluvit, umějí naši řeč, kdysi tady i bydleli. A stejně po x desetiletí se nedokázali integrovat. A s jejich kulturou se ale zas podoteknu. S jejich kulturou se dá žít. Vlastně nemají zájem na tom někoho přesvědčovat o tom, aby přijal jejich kulturu. Nemají zájem na tom někoho zabíjet. Nemají zájem existovat vedle sebe, pokud je to možné. Za určitých podmínek se to dá a není s tím nějaký problém s tím, aby to narušovalo naši kulturu a naši minulost, naši historii. Tak, organizaci AIESEC, respektive projektu Edison, bylo vyhověno. A doktor Jindřich Frič, tehdejší náměstek ministra školství, uděluje vzdělávacímu projektu Edison záštitu a AIESEC může působit. Co to od této chvíle znamená? Protože my jsme si tu řekli, že AIESEC multikulturně vzdělal od roku 2009, respektive 10, 117 mateřských, základních a středních škol. Ale teď od 15. ledna 2013, to je další datum, to znamená 13. prosince, také se všimněme toho rozestupu. 13. prosinec 2012, žádost o povolení a 15. leden 2013, tedy méně než měsíc. A to bylo ještě Vánoce, Silvestra a tak dále, že nepracuje, že? A k tomu stačilo, k tomu povolení, k hodnocení, že mají zde působit vůbec, stačilo méně než měsíc a od té chvíle mohou oficiálně AIESEC působit v rámci projektu Edison v České republice. Takže 15. leden 2013, další datum, to znamená, když si to zrekapitulujeme, Andrej Babiš vedl na Vysoké škole ekonomické v Bratislavě odbočku AIESECu v letech 74 až 78, potom 14. únor 1994 AIESEC získává povolení o působení v rámci působení v České republice a 17. únor 2010 první škola začíná podstupovat multikulturní výuku, takzvaný testovací režim, zkušební režim. 13. prosinec 2012 žádost o povolení působení AIESECu v rámci projektu Edison a 15. ledna 2013, tedy za méně než měsíc, je ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy povoleno společnosti AIESEC, organizaci AIESEC vyvíjet a rozvíjet projekt Edison v českých školách. Takže teď nastává kritický zlom, co to znamená pro AIESEC. Mohou tedy naprosto volně, své volně působit, jakoukoliv školu si vyberou, nebo jaká škola si vybere je? Já bych ještě, než se dostaneme dál, tak bych vlastně vysvětlil, co je slovo záštita. Dost často se setkávám s tím, že spousta lidí neví přesnou definici, co je slova záštita. No, patronace zastřešení, ne? Bych záštita je umělý kryt, ochrana, já bych řekl jakoby imunita, jo, to všechno se dá schovat pod slovo záštitu. Záštita konkrétně k projektu Edison, když to vám podle nějakého slovníku, co je záštita, je absolutní ochrana projektu Edison vůči napadení zvenku. To se dá vlastně definovat pod slovem záštita. Proto taky, když, to asi zmíníme později, protože jsme ministerstvo školství po podobě interpelací jsme po nich chtěli vysvětlení, což se nám teda uspokojivého nedostalo. AIESEC dostal záštitu, což jsme si teď vysvětlili, co je. A AIESEC v této době, když ten projekt dostal záštitu, může vlastně v rámci projektu Edison dělat si prakticky cokoliv na školách, co uzná za vhodné a co mu dovolí ředitel školy, s kterým tu smlouvu podepíše. Takže přesto, že nám tady ministerstvo školství říká, jak je to všechno zadarmo, tak AIESEC začal uzavírat smlouvy na projektu Edison se školami. Projekt Edison jim vykreslil v těch nejlepších světlech, v nejlepším světle a v rámci projektu Edison vlastně může cokoliv na té škole. Může tam dosadit koho chce, nemusí dokazovat, odkud ten student, jestli má nějaký očkování, jestli je zdravotně způsobilej. Jediné, co vlastně mu AIESEC udělá v rámci té doby, když ten student přijede do České republiky a než začne učit, tak ho vlastně proškolí, jo? Jakým způsobem má s tou školou komunikovat, jak učit děti, má mu zařídit nějaký potvrzení o jazykových znalostech, což samozřejmě pak neodpovídá jeho úrovni při praktické stránce věci. Oni říkají, že má umět anglicky na úroveň B2. Což neumí. No, což na B2 možná umíš líp jak na B2, ale na B2 by měli umět lidé, kteří odcházejí ze střední školy s výukou angličtiny a to bohužel tyhle ty lektory neumí, s nima se nedomluví. Co se mají víc učit, když jsou fakticky na stejné úrovni, jako studenti.
střední školy. Máme tu další dokument z téhož data od vrchního ředitele kabinetu ministerstva školství, doktora inženýra Luboše Sichry, který tuto záštitu potvrzuje, kromě Jindřicha Friče, a odkazuje prezidenta EISEC České republiky Martina Tyrše na vedoucí oddělení protokolu parlamentní agendy Barboru Petrovou, čili ministerstvo školství zahajuje užší spolupráci s EISECem v rámci projektu Edison, začíná se v tom nějak výrazně angažovat? Ano, tady pan inženýr Luboš Sichra potvrdil záštitu formou oznámení panu Tyšerovi a pan Tyšer vlastně v tuto jako prezident EISECu, když bude mít jakýkoliv problém s Edisonem nebo bude něco řešit, tak už to nemusí řešit ani s panem Fričem, ani s panem Sichrou, ale je tam přímo odkázán na vedoucí oddělení protokolu a parlamentní agendy, což znamená papírařina. Jo. Cokoliv bude chtít řešit, tak papírařina. Vlastně může, jo, má to posvěcené. V praxi to znamená to do dneška to, protože projekt Edison je stále aktivní, je to, že vlastně veškeré tyhle ty materiály používá při přesvědčování ředitelů škol, jo, i vysvětlování svých práce, jo, že prostě na všechno má záštitu. Když se osloví škola, nebo škola osloví EISEC, ono to funguje na obě dvě strany, škola je tlačená i časově do podpisu smlouvy. Jo. Tam se nastíní, dostanou nějaké koncepty smlouvy, jo, buď je to normální Edison, půlený Edison, což znamená, že tam je to omezený, to ta výuka, ale najednou tam je vždycky takový, že musíte se rozhodnout do nějakého času, protože... Jo. Což je taky zajímavý. Jo? A pak je to uargumentovaný záštitou ministerstva školství, dokumentem z roku 94 od ministerstva vnitra. Jo? Takže ten profesor, potažmo učitel, potažmo ředitel, nemá moc šancí si tohleto ověřovat okolo ani času. Jo? Nevím, proč to tak je. Jo? No, zkušenost s jednou základní školou v Praze, s jejíž ředitelkou jsem o tom mluvil, byla trošičku sdílnější než ty ostatní, tak mi tohle to řekla, tam ve finále Edisona nepřijali, jo, zaplať pánbu. EISEC začíná tady oslavovat školy s cílem realizace projektu Edison. Máme tu další dokument jedné takové smlouvy ještě z období, kdy se vůbec o projektu Edison nehovořilo, nemluvilo. Smlouva je z týdne 11. až 18. října 2015 základní amatérské školy Ostrava Hrabůvka a Kučery 1276/20, vedené ředitelem Rostislavem Pitlíkem, s Hanou Mitáčkovou z EISECu Ostrava. Co je zajímavého na této smlouvě, kromě toho, že se tu odvolávají na to legendární datum 14. února 1994, kdy EISEC získal povolení o působení v České republice ministerstvem vnitra, tak kdybychom citovali nějaké zajímavé pasáže z této smlouvy? Přestože já budu citovat závazky organizace, což je docela zajímavé. Ano, ano, ano. Závazky, když pominu tu hezkou stránku věci té smlouvy, tak EISEC se zavazuje zaplatit EISECu za služby poskytované podle článku 2 této smlouvy. Ta smlouva bude na webu, můžete si ji všichni prohlídnout. Peněžité protiplnění v celkové výši 6000 korun za celý zahraniční tým, a to na základě řádně vystaveného daňového dokladu, který bude obsahovat veškeré náležitosti dle platné daňové legislativy. Asi to další už není tak důležité. Jo. Do organizace se dále zavazuje, to znamená ta škola, že v době průběhu projektu v organizaci poskytovat EISECu nutnou součinnost pro plnění jeho závazků řádně a včas, určit osobu zodpovědnou za komunikaci s EISECem za tvorbu týdenního programu projektu Edison, což znamená, že EISEC si vymyslí, že tam prostě jim změní vyučovací řád nebo hodiny a prostě ta škola je povinná to udělat. Jo? Tím se zavazují tou smlouvu. S pomocí EISECu vytvoří závěrečnou podobu programu nejpozději do středy v týdnu před realizací projektu, což znamená... Že nůž na krk zase. Vytvoří týdenní program projektu Edison tak, že každý z členů zahraničního týmu stráví celkem 20 až 30 vyučovacích hodin týdně. Minimálně 4 dny týdně. Takže to jsou vlastně 20 až 30 vyučovacích hodin 4 dny po sobě jdoucích. Takže vlastně se úplně zastaví výuka standardní a nahradí to výuka, respektive nahradí to Edison. Když nějaký student onemocní třeba, je nemocný pár dní jenom a kolik toho musí dohánět a dělá se kolem toho hrozný kravál, kolik toho musí dopisovat, jo, a tak dále. A tady se v podstatě výuka zastaví na celý týden a nic se neděje. Zajímavé taky je to, já to jenom najdu v té smlouvě, můžete si to pak přečíst, že EISEC má
právo okamžitě odstoupit od smlouvy a ukončit organizaci spolupráci a požadovat od ní finanční náhradu za týdenní konání projektu Edison v organizaci, což znamená za stravu 100 korun za den zahraničního týmu a ubytování a 200 korun za člena za den zahraničního týmu. Toto právo vzniká v důsledku nedodržování závazků organizace plynoucích článku 3 celé této smlouvy. Já bych tu smlouvu asi dál nerozebíral, můžete si prohlédnout. My posluchače odkážeme na web Národní demokracie, kde tyto dokumenty budou všechny k dispozici. Bude tam článek pod mým jménem, který bude vlastně tyhle ty smlouvy doprovázet. Záštita tohoto projektu dosud pozastavena nebyla, jak uvádíš ve tvé korespondenci s panem Svatoplukem Pohořelým z ministerstva školství, který kromě standardní rétoriky zlepšení angličtiny dětí doplňuje, že tu nejsou zahrnutá žádná témata náboženství. To konec konců tvrdila i ředitelka základní školy Hejrovského 32 v Brně-Bystrci magistra Ludmila Eliášová, ale co se týče náboženství, tak projekt Edison už proběhl například na škole v Brně-Líšni, kde se třeba žáci museli oblékat do tradičního muslimského oděvu. Museli se fotit s jordánskou vlajkou v pozadí. Museli si vyslechnout přednášku o islámu a kultuře muslimských zemí bez kritického myšlení. To znamená, že s vynecháním náboženských témat to vůbec není pravda, je to dokonce i lež. Ano, už v rámci toho projektu, když se podíváte na obsažená témata, projekt si taky samozřejmě můžete celý prohlédnout a stáhnout na potom na webu, je školství, kultura, sport, politická situace, sociální, ekonomická, historie, geografie, turismus, bezpečnost a právo. Když se podívám na záložku historie, sociální situace, politická situace, součástí politické situace je samozřejmě i právo šaria, protože právo šaria je... To je neoddělitelné, takže nemůžou říct, že tam nejde náboženství. Všude u nás říkají, že islám je náboženství, přitom není to náboženství jenom, je to ideologie, protože podle Koránu se žije. Tam je přesně daný návod téměř na všecko, jak máte co dělat. Je to součástí politiky u nich, takže jestliže tady někdo zmíní politickou situaci, schválí ten projekt s tím, že to četl určitě, nechci říkat, že to nikdo z ministerstva školství nečetl, ale jestliže tam tenhle ten soupis věcí, které jsou obsažený témata, a ještě bych podotknul, že ty obsažená témata, tyhle jsou tam vždycky, to jsou minimálně, jo? Protože tady je napsáno přímo, že mezi základní navrhovaná však patří, a to je tenhle ten výčet. Jo? Takže to jsou jenom základní, ten celý program může použít mít daleko víc témat, ale protože dostal záštitu, ochranu, tak už vlastně může si tam prakticky dělat to, co chce v škole. Kultura tedy, která tvoří jeden z pilířů konverzačních debat ze studenty, je úzce spjatá s náboženstvím, což se takně zamlčuje. V České republice je široce diskutovaná otázka povinného očkování. Podstupují stážisté nějakou zdravotní kontrolu nebo jak dochází k prověřování jejich zdravotního stavu předtím, než vstoupí do přímého fyzického kontaktu s malými dětmi ve školkách. To se v podstatě, to jsme si řekli, že se to vůbec neřeší. Kolik traválu se nadělá, když není nějaké dítě očkované a chtějí ho dát rodiče do školky? Ano. Když tohle je zajímavá situace, protože tu informaci jsem hledal všude možně, jakým způsobem je prověřený zdravotní stav stážistů. Nikde jsem se to nedozvěděl, nikdo mi to neřekl. Prostě nikde není informace o tom, jakým způsobem ten člověk, jestli je vůbec bezpečný tohohle člověka pouštět do úzkého kontaktu s lidmi ve škole na pár hodin. Potažmo dokonce rodiče tyhle ty stážisty i ubytovávají. Vlastně doma, no. Ubytovávají doma, takže nakolik, jo, když se máte, kolik je povyku, když tady někdo řekne, hele, já nechci očkovat své dítě proti žloutence, protože prostě to není potřeba, když se dělají hygienický nějaký, dodržují se hygienický pravidla, hygienické normy, tak vlastně žloutenka není, protože žloutenka je nemoc špinavých rukou. A přesto se tady propagují hexavakcíny a různý jiný očkování, které jsou jinde ve světě, už se nepoužívají, jsou škodlivý. Jo. Ano. Když, ale to se dostáváme na jiný úroveň, na jinou úroveň té debaty. Já bych se vrátil zpátky k těm stážistům. Ti stážisté papírově to mají určitě v pořádku, ale tohle z tu informaci jsem opravdu nenašel o jejich zdravotním stavu. Máme tu další dokument, pro dnešek už poslední dokument, a to dopis ředitele základní školy Laštůvkova 77, 635 00 Bystrc. To je po Hejrovského 32, tak následuje Laštůvkova 77 také v Brně Bystrci, stejně jako Hejrovského 32. Jedná se o dopis ředitele Petra Křivky rodičům, aby podepsali účast dítěte na projektu Edison. Dopis je datován 28. března 2017. Co je uvedeno v tomto dopise zajímavého? V tomto dopise
se, já možná by stálo za to i ho přečíst, taky se můžete na něj podívat na webu. Ano. Tak tady je: vážení rodiče, naše škola se po jednoleté přestávce opět ráda zapojila do projektu Edison. V minulých letech jsme se toho projektu zapojili již třikrát a vždy s ním byla spokojena škola, žáci i rodiče. Což teda nevím, protože tenhle ten dokument vzniknul až po reakci pana Charouze. Ano, asi dva měsíce potom zhruba. Takže pak tady nevím, proč píšou, byla spokojena i rodiče, což teda není úplně pravda. Předběžně přitom pan Charouz, když teď odbočím, má ve svém okolí několik dalších rodičů, kteří nejsou spokojení, ale bojí se vystoupit proti škole a proti tomuhle Edisonu. On dokonce Hynek říkal, že i nejenom tady z Hejdovského 32, ale z dalších škol právě, hlavně z dalších škol rodiče, kteří se bojí vystoupit nějakým způsobem. Ale já bych pokračoval v tom dokumentu, tohle to je téma na hodně dlouho s panem, nebo o fungování pana Charouze, o jeho nespokojenosti a o reakcích školy, potažmo o spodu. To je taky téma, my jsme tady rozebírali v rozhovoru, Já budu pokračovat. Předběžně plánujeme termín od 18. září do 24. září letošního roku 17. Pokud bude obsazen, tak jiný termín mezi 11. zářím a srpnem 2017. A zapojení žáků... Říjen. A zapojení žáků od 3. do 3. do 9. ročníku. Tady je: v rámci projektu by stejně jako v minulých letech naší školy na jeden týden přišli mladí stážisté z cizích zemí, kteří by se ve vyučovacích hodinách představili žákům své země, představili by konkrétní stážisty a konkrétní země. Kteří by ve vyučovacích hodinách představili žákům své země. Konkrétní stážisty a konkrétní země zatím neznáme. Což znamená, že on chce po rodičích, aby podepsali. To je něco, o čem ani nevidí. Ano, o něco, o čem ani nevidí, co bude, jo. A přesto v rámci projektu Edison se tam může odstnout prakticky kdokoliv z jakékoliv země. Takže jestliže tam přijde, já nebudu rozvádět myšlenku. Hodiny by probíhaly interaktivní formou za aktivní účasti žáků při využití prezentační techniky, internetu a také konkrétních znalostí a dovedností stážistů. Veškerá komunikace by probíhala v angličtině, všichni stážisté ovládají jazyk minimálně na úrovni B2. Žáci by tady měli zároveň ideální možnost využít své znalosti z angličtiny a také si je prohloubit. Většina rodičů se již v minulých letech s projektem setkala. Ti, kteří s ním nemají zkušenost, se mohou podívat na náš školní web na hodnocení proběhlých projektů. Já bych řekl, že asi není potřeba tento dokument dál číst, zase si ho můžete stáhnout si ho z webu a podívat se na to. Podepsán je tam pan Petr Křivka, ředitel školy, a je tady souhlasíme, nesouhlasíme se zapojením žáka dítěte. Jediný rozdíl mezi od této doby je ten, že když s tímhletím projektem nesouhlasíte, tak už to není perzekuováno. Nabídne se vám alternativní výuka. Bych asi řekl, že je vlastně takovej prvotní zlom v projektu Edison, že už to není povinný a není, když to nikdo nechce, tak nejspíš za to není perzekuován. Tak a tímto bychom uzavřeli část pořadu týkající se projektu Edison a potažmo organizace mezinárodní organizace AIESEC. Ale co se týče té povinnosti projektu, tak to supluje další projekt. Když tady opravdu uzavřeme, teď boukneme do stolu, uzavíráme projekt Edison, o tom jsme si řekli v podstatě úplně všechno, jakým způsobem začínala společnost mezinárodní organizace AIESEC působit v České republice od 14. února 1994 až dodnes pod záštitou Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, která v podstatě nebyla pozastavena, což vyplývá i z interpelace s ministryní školství bývalou Kateřinou Valachovou, interpelovanou paní poslankyní Olgou Havlovou, a ta v podstatě řekla, že o tom to vůbec nevěděla. Poslední, co se týká Edison, jsem řekl, že jsme zavřeli, ale... Ano, co se týká té komunikace mezi mnou a ministerstvem školství, tak když se podíváte do té interpelace, já vím, že to ještě dlouho, ale ještě chci o tom mluvit, paní Valachová, když do detailu si prostudujeme interpelaci, tak na otázku neodpověděla. Ona odpověděla šalamounsky. Byla dotázána, zda je
teda podpora programu trvá nebo netrvá, ta záštita. A paní ministryně odpověděla, že nebyla udělena za jejího působení záštita, ale neřekla, že si trvá nebo netrvá. Ona taky ta záštita nejenom, že nebyla udělena za jejího působení, ale ona ani nebyla zrušena. To znamená, že původní rozhodnutí z roku 2013 z 15. ledna stále je platí. Tohle to taky vyplynulo z mé komunikace s nynějším vedením ministerstva školství, které jsem se teda dotazoval na rozpory mezi, nebo jak mám pochopit výpověď paní ministryně Valachové, na to už mi teda neodpověděli. Tak a to by bylo tedy definitivní tečka za projektem Edison. A my jsme si tu řekli, že projekt Edison není povinný, ale bohužel vyvstává tu další velmi nebezpečný projekt, o kterém se příliš často nehovoří, ale který povinný je. A je to přímo nařízené ministerstvem školství. Kromě tohoto projektu Edison, mezinárodní organizace ASEC, tu máme ještě další multikulturní osvětové vzdělávací programy, jakými jsou například Jsme lidé jedné země. Tento projekt Jsme lidé jedné země se přímo specializuje na krimigranty a otázky kolem krimigrace, kde se zamlčují stinné stránky spojené s krimigranty a že jich je tedy požehnaně. Co přesně obnáší tento projekt Jsme lidé jedné země a kdo jej zaštiťuje? Projekt Jsme lidé jedné země zaštiťuje Organizace pro pomoc uprchlíkům a mám podporu Evropské unie, Evropský sociální fond v České republice, Ministerstvo školství a vzdělávání pro konkurenceschopnost. Já tady mám dokument, ten dokument se jmenuje Metodika projektu prevence rasismu a xenofobie přímo. Jo. To je projekt Jsme lidé jedné země, tak tady je vlastně prováděcí předpis, jakým způsobem se ten projekt má implantovat. Autorky tohoto projektu byla Marie Hradečná, Blanka Tolarová, pozor, Andrea Špirková. Ano, o té se taky zmíníme. Eva Kaličinská, Václava Masáková, Lenka Vatrtová, jestli čtu dobře. Tenhle projekt, autorsky spolupracovali s tímto projektem koordinátoři projektu na školách. Lukáš Drastych, Martin Greško, Blanka Halíková. Já bych ten projekt, možná nástin toho projektu taky mohl dát na stránky, takže asi si ho tam najdete. Ano. Zajímavé ale, co jsou lektoři, cizinci. Nabi Abasi, Kazady Dikenka, Antonio Flavio, Elaha Faroghová, Halina, to jsou takový už nezajímavý jména. Mika Mihaly, Jose Paulo Mapka, to byl asi Španěl. Je tam vlastně taková směska těch zahraničních, ale bylo by dobré si k těmto lidem najít, co to vůbec vlastně ty lidi jsou a v jakém způsobem se vlastně angažovali v tom projektu. Jinak projekt má 248 stránek, nebo respektive projekt. Ta metodický pokyny. Metodický pokyny, ano. Takže se jedná o projekt vypsaný přímo Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, čili jde o nařízenou výuku. Takže v tom se liší od Edisonu. Zatímco Edison byl povinný a potom dobrovolně povinný a potom skutečně nepovinný od toho března zhruba 2017 po rozvíření debaty celospolečenské, tak tento projekt Jsme lidé jedné země, vypsaný přímo ministerstvem školství, je povinný a nařízený v rámci výuky multikulturalismu ve školách. Ano, tenhle ten projekt, ještě než vznikl tenhle ten metodický průvodce, tak byl jeden z pilotních věcí tohoto projektu, byl projekt uskutečený na škole u obory v Praze. Tam byla právě paní Špirková velice angažovaná, docházela do školy ve společnosti sama a i ve společnosti, já nechci říkat islamistů, ale ty lidi byli pořád stejný, byli tmavý pleti a bydleli vlastně, byli ubytovaný, ty stážisti byli ubytovaný na škole v objektu školy, tam, kde bydleli vlastně stážisté od Edisona, od ISECu. Takže paní Špirková v těch samých prostorách ubytovala stážisty v rámci projektu Jsme lidé jedné země, ty lidi, kteří tam vlastně ty lidi, kteří tam prezentovali to svoje. Jo. Jinak společně. To bylo kde? Jako ubytování v kamerlíku, uklizečky? No, tam byla nějaký kuchyňka, tam mají nějaký speciální pokoj, bylo nějaký místnosti pro hosty. Pokoj pro hosty, no, abych to tak nazval. Já bych ještě chtěl říct jednu věc. Společným jmenovatelem těchto projektů, nebo tohohle projektu Jsme lidé jedné země a Edisona, protože to spolu je souvisí, je prevence rasismu a xenofobie, odbourávání těch stereotypů a vlastně demontáž toho myšlení, když to přeložíte, je to demontáž toho reálného myšlení kritického a půdu sebezáchovy. A na tomto projektu Jsme lidé jedné
země spolupracuje s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy České republiky i Organizace pro pomoc uprchlíkům OPU. Ředitelem je Martin Rozumek. Tato organizace vznikla mimochodem v roce 1991, pokud si to správně pamatuju. Já jsem četl tu jejich výroční zprávu z roku 2015. Myslím, že to bylo v roce 1991, takže má letitou zkušenost. A není to žádný sluníčkář, ten Martin Rozumek, jak by se mohlo zdát, ale je to tvrdý biznismen. Rozumková organizace má spoustu lidí s vysokými platy, mezi nimi i jistou Pavlu Rozumkovou. A už dnes čerpá z dotací neuvěřitelné miliony. Dokonce už v roce 2014, tedy před vypuknutím krize, ze státního rozpočtu České republiky 3 200 659 korun, z rozpočtu kraje a obcí České republiky 2 776 282 korun a z evropských fondů, to je pálka, 14 186 701 korun. A z toho plných 70%, konkrétně 14 025 000 korun, tvoří mzdové náklady na platy páni Rozumka a jeho příbuzných a soudruhů profesionálních vítačů. Pana Rozumka můžeme často vidět na České televizi nebo ho slyšet na Českém rozhlasu. Takže to je jenom v rámci organizace, která spolupracuje a spolupodílí se na realizaci tohoto projektu Jsme lidé jedné země. Já bych ještě doplnil tyhle ty informace o jednu věc. Naše vláda nás ubezpečuje, že tady žádné imigranty až na pár, řekl bych desítek, nemáme. Na co všechny tyhle ty peníze, kam jdou, s jakým účelem, když tady vlastně tohle nebezpečí není. No. Nemáme tu imigranty, nemáme tu problém s nikým, nikdo se k nám nehrne. Proč a z jakého důvodu, na to se musím zeptat, z jakého důvodu jsou vůbec financované vládou tyhle ty organizace, těma příspěvky? Ano, které se specializují na imigraci, když teda nejsou. Ale kdyby to byla organizace o 5 lidech, když tady teda třeba máme, dejme tomu podle vlády, já nevím, asi 200 migrantů, no, 12 jich není to, co tady bylo uvedeno, myslím, že někde jsem viděl číslo 200, tak na to přeci stačí organizace plácnu, když to řeknu přehnaně, 10 lidí. Její měsíční náklady, když každý bude brát průměrnou mzdu 20 000, 200 000, jo, tak si řekněte, proč jsou pumpovány takovéhle peníze do veškerých rádoby neziskových organizací pro pomoc uprchlíkům, když to řeknu takhle. Přesně tak. Kam ty peníze jdou a z jakého důvodu tam jdou? To je důležitá otázka. Ohledně této organizace pro pomoc uprchlíkům, podívejme se na dalšího jejího člena, kterým je paní Andrea Špirková. Andrea Špirková je andragoška a koordinátorka vzdělávacích aktivit v OPU, Organizace pro pomoc uprchlíkům, a mimo jiné vyučuje na druhém stupni základní školy u Obory v Praze. O jakou formu specializované výuky se jedná? Protože ty jsi se tím velmi důkladně zabýval v rámci školy u Obory, tak nám to zkus trošku popsat. Paní Andrea Špirková z Organizace pro pomoc uprchlíkům chodí do školy vyučovat děti multikulty dění nebo multikulty společnost. Probíhají tam několika hodinové diskuze na téma uprchlíci. Ona se vlastně zábavnou formou dětem snaží přiblížit ty uprchlíky, vysvětlit. Po diskuzích s těm dětem pouštějí filmy různé o uprchlících, o tom, jak jsou špatní chudáci, ne špatní, omlouvám se, o tom, jaký jsou to chudáci, co jim vlastně schází, co jim válka vzala, jo, nebo nějaké živelné pohromy. A potom, když tohle to všechno skončí, si formou hry nahrají na situace kolem uprchlíků. Jo. Třeba veme se skupina dětí. To jsou ty hry, u kterých jsem tě zastavil, tuším, v začátcích pořád, tak na to můžeme navázat. Ano. Tam se vlastně jednoho žáka dostane na záda lepík, na to se napíše, že to je uprchlík, a ostatní děti vlastně vlastně se s ním nechtějí hrát, nemůžou, a on vlastně cítí, jakoby utlačuje, že všichni jsou proti němu, nikdo ho nechce, a na tomhletom modelu těm dětem vysvětluje, že to je špatně, že toho uprchlíka naopak musí přijmout, mít ho rádi, všecko mu ukázat, pomoct mu se vším. Všechno tohleto je krásná hra ve chvíli, kdy ten uprchlík chce pomoct. Kdy ten uprchlík vlastně je, ale tam se ale zamlčuje ta stránka věci, že ten uprchlík sem nepřišel z důvodu hledání pomoci. To je celý problém. Jo. Tam není objektivní informace o tom, jaký ten uprchlík, který k nám přichází, s jakým úmyslem k nám doopravdy přichází. Jo. Tam by mělo být vysvětleno, že když to řeknu svými slovy, ta situace může mít dva obrazy. Jeden je ten, že ten uprchlík opravdu potřebuje pomoc. Jako někteří sem opravdu chodí, jejich teda málo, ale jsou s rodinama, jo, jsou
roztrhaný, nemají co jíst, jsou podvyživený. Ano, tyhle lidi určitě potřebují pomoc. Ale pak sem táhne druhá skupina uprchlíků, to je ten druhý model, a tyhle ty lidi jsou dobře oblečení, mají peníze, mají iPhony, telefony, mají na všechno kontakt, dostanou mapku, kam si mají u nás hlásit, kontakty na všechno, ale tohle to se těm dětem neříká. Jo, a to je špatně. Těm dětem není podávaná objektivní informace a není ten jejich rozum a to vnímání toho světa vedeno tak, aby si na to, aby dostali tu informaci celou, že mezi těma bohužel chudákama nebo mezi těma špatnýma je těch chudáků minimum. Tohle to těm dětem řečeno není. A naopak, když některé děti se v rámci téhle výuky paní Špěrkové zeptají, jo, na to, že hele, ono je to jinak, já jsem slyšel tamhle na internetu tohle a proč vysvětlete mi to, proč to taky a vy nám říkáte tohle, tak ty děti jsou umlčovány s tím, že to do té výuky nepatří. Jo. Ano, ano. To je špatně. Jo. Já bych nebyl ani sám za sebe, nejsem proti multikulturní výuce jako takový, pokud se bude dělat opravdu objektivně. Jo. Přesně tak. O to nám v podstatě, my nejsme proti multikulturalismu, jsme proti objektivně zamlčování těch kritických záležitostí. Naopak, já jsem proto, aby se tohleto vyučovalo na školách, aby se těm dětem říkalo, že to je takový a takový, ale podle pravdy, doložený argumentama, doložený nějakýma důkazama, kterých je všude kolem nás dost, jenom stačí otevřít oči. Jo. A aby ty děti byly vedený k tomu, že ano, máte svůj národ, máte své tradice, je to všechno super, buďte vlastenci, ale ano, žijeme podle desatera, pomož bližnímu svému, pokud ti to lidé přijdou, budou potřebovat pomoc, pomožte jim, samozřejmě, nejsme zvířata, nebo teď se omlouvám zvířatům, protože zvířata většinou taková nejsou, ale nejsme rasy, aby jsme někoho odháněli od sebe, když potřebuje pomoc, jo, to určitě ne, jo. Ale mělo by se těm dětem taky říct, že pokud někdo té pomoci zneužívá, takže se to prostě musí zatrhnout, jo. A tohle to prostě těm dětem řečeno není. Takže tu nejprve diskutují o uprchlících, poté pouští filmy o uprchlících, o paní s 10 dětmi, které se nelíbily životní podmínky, ve kterých žila. A následně mě zaujala ta hra s lístečky. To už si tady zmínil, ale hra se sušenkami třeba. Každému dáš kousnout a jemu jedinému uprchlíkovi kousnout nedáš. Je to jedna z forem vlastně toho, té manipulace s tím myslí těch dětí. Jo. Jeden má sušenky, tak všem svým kamarádům dá kousnout tomu jednomu, který hraje uprchlíka, nedá. Jemu to je pak líto a má ty nálady, že se mu to nelíbí a že proč mi nedal a tak já si to chci vzít, protože na to mám přeci taky nárok. Kdy jsme všichni stejní. On se potom chudák cítí utlačovaný a zlý a znevýhodněný a pak se na vás za to naštve a je zlý a tomu se pak nedivte, když mu nedáte kousnout. To mně přijde skutečně jako vydírání a totálně přes čáru psychomanipulace, jo? Nejhrubšího zrna, skutečně. Chci taky říct, že tenhle článek jsem sepsal na základě pomoci jedné maminky, která s touhle školou má problém. Ona má problém i s OSPODem. Bude to součástí dalšího mého článku, je to rozpracované a tam je to včetně důkazů, na kterých je patrný, že česká sociálka jim vzala a zničila dceru. Jo? To je jenom nástěn na další článek, který možná uděláme o tom rozhovor. Já to mám rozpracované. Teď zpracováváme dokumenty, kterých jsou to stránky A4, různý od soudu, od doktorů, všechny možný od sociálky, všecko možné, jo? Tak je toho asi 4 kila těch dokumentů. Jo? To je masakr, protože paní Baravěnová tady v Brně Hinkovi Charozovi taky vyhrožovala v rámci OSPODu, v rámci, že na ně pošle sociálku a tak dále. Já když to řeknu jenom nástin, vzali dceru lidem, kteří jsou mimochodem taky nejsou přímo Češi, nebo nebyli přímo Češi, tak jim vzali dceru, která byla slušná, schodila k svému soukromému lékaři, neměla problém a sociálka se na ní obořila, že nechodí na pravidelné lékařské kontroly, tím to začalo. A ona to všechno doložila, že chodí, ale že nechodí do státního, ale chodí k soukromému. Dcera byla slušná, upozornil, byla pana, později řeknu proč, to říkám teď, nefetovala nic, jo. Když teda se povedlo OSPODu jim tu dceru vzít, tak po týdnu, kdy byla v Praze, zatím nebudu říkat kde, v zařízení pro tyhle ty lidi, tak byla nafetovaná a už nebyla pana, brala, dotlačí, bylo jí snad 13 nebo 14 let, já teď přesně nevím, a už jí dotlačili by antikoncepci, jako tohle z toho všechno půjde ven, jo, tohle to všechno, my se snaží, oni o tu dceru přišli, protože z dcery je feťačka, ale je to vlastně
Já to jenom nastíním. Probíháme to, nebudu jmenovat zatím nikoho, ale je to včetně jmén, včetně dokumentů, všecko je dané. To se potom ti rodiče budou muset vystavit velmi nevybíravým útokům právě, jestli na to jsou připraveni. Oni s tím chtějí jít ven veřejně. Jasně. Mimochodem, s tím to očividným vydíráním, to mě připomnělo další program s názvem Jeden svět, ve kterém přednáší i česká muslimka Romana Červenková. A ta muslimka Romana Červenková přednáší o tom, jak je islám mírumilovné náboženství, o tom, jaký byl Mohamed dobrodinec a o tom, že muslimové mají právo si u nás stavět mešity a když jim to nedovolíme, potom se prý nemáme divit, že se uchylují k násilí. Takže to je přesně tento prvek vydírání a podprahového vyhrožování, který můžeme pozorovat i v rámci těch projektů Jsme lidé jedné země a těch metodik, které jsme si popisovali v rámci té sušenky a dalších her. Mimochodem, když tu hovoříme o tom programu Jeden svět a o muslimech angažujících se v tomto projektu vedle představitelů Člověka v tísni, tak vedle muslimky Romany Červenkové tu figuruje i další výrazná postava vedle šéfa ústředí muslimských obcí České republiky pana Al-Ráviho. A tou postavou je místopředseda islámské nadace v Brně od 16. května 2004 mimochodem. Sedí v té správní radě islámské nadace v Brně. Asem Atasi. Asem Atasi je neoficiálním mluvčím českých muslimů, je bratrem Jalala Atasiho a Jalal Atasi je švagr šéfa českých muslimů Munima Hasana Al-Ráviho, takže jenom jak je to propojené, docela zajímavě. A Asem Atasi podporuje povstalce v Sýrii a vystupuje v České republice jako představitel syrské opozice, která je podporována ze Saudské Arábie a je tvořena převážně islamistickými teroristickými skupinami, jak jsme si uvedli, sedí ve správní radě islámské nadace v Brně. A Asem Atasi třeba přednášel studentům pedagogiky z Masarykovy univerzity v Brně na přednášce, která se uskutečnila ve středu 12. dubna 2017 přímo v brněnské mešitě. Ta hodina v mešitě byla součástí kurzu vedeného Klárou Berg, zakladatelkou BE International. Mimochodem Klára Berg je manželkou politika ze strany zelených Michala Berga. A ten samotný kurz byl zaměřený na interkulturní vzdělávání, výuka byla orientovaná převážně na praktické zkušenosti a jedna z těch lekcí toho kurzu byla zaměřená právě na islám a islamofobii. A ta organizace BE International, kde přednášel pan Asem Atasi, obhajuje syrské povstalce proti syrské vládě a je partnerem například Syrská revoluce CZ. A třeba v březnu 2016 se Asem Atasi účastnil regionální části festivalu Jeden svět, kde debatoval vedle Šimona Pánka například z Člověka v tísni a tak dále. Tak to jenom na okraj, abychom se soustředili i na další radikální muslimy na exponovaných pozicích ovlivňujících studenty dokonce na vysokých školách České republice a tak dále. V rámci těchto záležitostí bychom mohli skočit lehce do historie, a to konkrétně do roku 2002, do 13. února tuším, že to je. A máme tu výnos Evropského soudu pro lidská práva ve Štrasburku. O čem pojednává tento soudní výnos v rámci tedy různých projektů ohledně muslimů, práva šaria, islámu a tak dále? Já bych citoval přímo bulletin advokacie z roku 2004, materiály ze semináře České advokátní kanceláře ve věci Refah Party proti Turecku. Rozsudek Velkého senátu v této věci je podle, tady budu citovat právníka, mého názoru jedním z nejdůležitějších rozhodnutí nového soudu, který obsahuje prohlášení o vztahu mezi demokracií a politickým fundamentalismem. Tato věc sledovala lin judikatury v tom smyslu, že nařízené rozpuštění politických stran v Turecku, myslím šleno islámských, se považuje za porušení práv na svobodu sdružení podle článku 11. V dřívějších případech byly politické strany většinou nové a menší velikosti rozpouštěny proto, že ve svých programových prohlášeních či stanovách podporovali právo na sebeurčení Kurdů. Tato ale strana Refah nebo Welfare byla jiná. Existovala již dlouho a byla největší politickou stranou v parlamentu, která v době svého rozpuštění byla ve vládní koalici spolu se stranou Pravdivé cesty paní Cillerové. Důvody pro rozpuštění se vůbec netýkaly kurdské otázky, avšak skutečnosti, že podle ústavního soudu centrem její činnosti byl boj proti principu sekularismu. Tohle to je důležité. Ve svých důkazech ústavní soud nevycházel z programu strany Refah, kterému nebylo co vytknout. Avšak z různých prohlášení
oblečení a činů vedoucích představitelů a členům zmíněné strany po dobu několika let. Takže on vlastně se podíval na fungování, jak ty členové té strany, co to je za lidi a jaký pár let zpětně, jakým způsobem prezentovali svoje názory. Budu pokračovat. Tady přeskočím teda a tady no. Soud. Podle názoru soudu systém založený na právu šaría a islámských náboženských pravidlech a dogmatech je neslučitelný se zmíněným principem a základními požadavky demokracie a pluralismu. Tato věta je důležitá. Evropský soud pro lidská práva zjistil, že jakýkoliv systém založený na náboženských pravidlech a dogmatech islámu a právu šaría je neslučitelný s naším způsobem života a se základními požadavky demokracie a pluralismu. To je stěžejní rozhodnutí. Toto rozhodnutí ano. Do dneška nebylo napadeno, ale vůbec se k němu nikdo nepřihlíží. Ten politici, jo, všichni, celá Evropa, nebudu říkat lidé, ale ta vládnoucí část Evropy, Brusel, prostě stále propagujou multikulturní výchovu a islám sem tahají přesto, že soud, který zastupuje právo evropský, řekl, že to nelze s námi sloučit. S naším to je v podstatě ten základní stavební kámen Evropské unie, to určil. Ano. Jo? To je naprostý směch k tomu, jak funguje Evropská unie, ten spolek jako celek. Na toto téma už i podávala, myslím, že Klára Samková, advokátka, nějaké dotazování a prostě to vyšumělo. Já jsem o tom bavil, ale ona byla naprosto bezradná a zkonstatovala, že v podstatě evropské soudy nefungují a tím to celé hasne. Ano. Byla zoufalá z toho. Je to škoda, protože tady se absolutně nedodržuje právo. Jo? Tady máme mít stát, by měl být sekulární, svrchovaný, demokratický. To je hezký, ty slova jsou moc pěkný. Ale co se skrývá za činy našich představitelů, který stát zastupují a měli by zastupovat nás, obyčejní lidi. Bohužel sekulární, svrchovaný, tyhle ty zodpovědi jsou jim cizí. Tak to jenom, abychom si utřípili nějaké znalosti a rozšířili obzory naše. Ale v té pražské škole u obory se potom ještě vyplňovaly formuláře samotnými dětmi, ve kterých museli uvést jméno, třídu a odpovídali tam na nějakou formu sugestivních otázek. Jaké byly ty otázky v těchto dokumentech? Jaké byly kladeny? Je tady vstupní dotazník pro žáky, což znamená, než začal projekt Edison, tak tady museli vyplnit dotazník. Jo. V tom dotazníku budu citovat, prosím tě o vyplnění následujícího dotazníku, to tam je přímo napsáno. Je anonymní a informace, které nám poskytneš, využijeme k tomu, abychom mohli vyhodnotit a zlepšit náš program. Anonymní, ale chtějí tam plné jméno, že? Tvoje odpovědi jsou tady pro nás důležité a děkujeme za ně. Čímž to, a tam je tým projektu podepsaný, jsme lidé jedné země z organiz OPU. Tím to vlastně říkají, že potřebují udělat sondu do myšlení žáků, aby se připravili na to, jak s nimi mají pracovat. Jo, to budu rovnou překládat, protože to si opravdu, někteří lidé tomu nebudou chtít věnovat tolik času, on těch informací je hodně, ale tato informace je stěžejní. Je tady tvůj osobní identifikační klíč, ano, bylo to anonymní, ale je tady první písmeno tvého křestního jména je v políčku, první písmeno křestního jména tvé matky je v druhém políčku, první písmeno ulice, kde bydlíš, je v třetím políčku, počet tvých sourozenců je ve čtvrtém políčku a posledním políčku je měsíc tvého narození. Z těchto informací samozřejmě poskládají z 95%, kdo to je. Jo. To je jedna věc. Takže anonymní to určitě není. Ale dejme k otázkám. Xenofobie. Která z definic podle tebe nejlépe vystihuje následující pojmy? Označ křížkem. Xenofobie. Odpor, nepřátelství, strach cizího nebo teorie o nadřazenosti lidských ras a etnických skupin nebo vylučování nebo odmítání člověka na základě jeho vzhledu, náboženství, jazyka. To je ke xenofobii. Pak je tady otázka, co pro tebe znamená pojem azyl. Ochrana, kterou stát poskytuje uprchlíkovi, který uprchl ze svého státu, protože tam má obavy z pronásledování z rasových, národnostních nebo politických důvodů. Je zajímavé, že už tady je podsouváno, pro co je azyl, jo, v té jedné. Jo. Oni v podstatě kladou otázku, zároveň mu na ní odpovídají. Trošku na ní odpovídají, anebo se snaží podsunout ty odpovědi. Jo. Ochrana, další, jo, azyl. Ochrana, která je poskytnuta každému uprchlíkovi bez ohledu na jeho důvody. Azyl, udělení českého státního občanství. Tady je důležité, i když tam zaškrtne cokoliv ten človíček, tak je to jakým způsobem on o tom přemýšlí. Záleží potom, když teda tohle vyhodnotí, tak zjistí, co těm dětem mají nasypat do hlavy, když to řeknu takhle blbě. Jo. Potom je tam další, státní občanství, co to je, příslušnost k národu českému, moravskému, gruzínskému, člověk se cítí být členem určité skupiny lidí, nebo příslušnost ke státu, třeba Česká republika, Rakousko, Afghánistán, je tady dovětek, člověk je občanem státu,
státu, má jeho doklady, má tam svá práva, anebo co je státní občanství, příslušnost k obci, městu, vesnici, ve které člověk žije, pocit, že je tam doma. To je vstupní formulář pro žáky před projektem. Potom je tady, ono to pokračuje dál, ono je to dlouhý, můžeme to přečíst celé. Tak možná bychom nemuseli přesně citovat všechny otázky, jenom to jsme vyjmenovávali v podstatě to nejdůležitější a nejstěžnější, co je obsaženo v rámci tohoto dotazníku. Já bych ještě doplnil, já vím, že to je to takový roztáhlý, ale důležité třeba tady je, do jaké míry souhlasí s následujícími tvrzeními, že cizinci berou práci občanům, jo, nebo dopravní prostředky měly být přizpůsobeny osobám s tělesným postižením, nebo příslušníci bílé rasy jsou inteligentnější než příslušníci ostatních ras. To jsou takový důležitý věci, měli by si ty lidi přečíst, aby dostali náhled o tom, jak s těma dětma ta organizace pro pomoc uprchlíkům, jak s nima nakládá. Jo. Velmi sofistikované. Měli bychom uvést, kdo objednal tuto speciální výuku v pražské škole u Obory. Tam se jednalo v podstatě o ředitelku Ivanu Vodičkovou s učitelkou Evou Vaňkátovou. Pracovnice OPU je Andrea Špirková. To byly ty zadavatelky této výuky. Já jsem se na toto téma dotazoval školy u Obory, konkrétně paní ředitelky. Položil jsem jí několik otázek, když budu citovat, kdo nařídil zařazení projektu Edison do výuky. To je přesně tvoje otázka. Na to jsem dostal odpověď, to nenařídil nikdo. Před 3 lety jsme byli na tento projekt upozornění rodiči našich žáků, měli jsme kladná doporučení i od kolegů z jiných škol, takže jsme se rozhodli my, učitelé školy, že projekt vyzkoušíme. Že to zadali oni. Když se rozhodli, že to vyzkouší, to znamená, že to oni zadali. Ano, to rodiče řekli, rodiče jim to řekli, ale oni to zadali. Takže kecá. Ano, když to řeknu takhle, na moji otázku mi nejdřív se ohradí, že to nenařídil nikdo. To je taková Valachová 2 trošku. No. Ale potom jsme se rozhodli my, učitelé školy, že projekt vyzkoušíme, což znamená, že oslovili AISEC, nebo já nevím z jakého důvodu. Podle mýho to zadali, byla domluva s paní Špěrkovou. To nejde, jako, že by telepaticky třeba AISEC ozval na to, že si mysleli, že by to třeba bylo dobré a telepaticky ten AISEC nějak vycítil, že by zrovna o to měli zájem a tak jim zavolali. To je samozřejmě blbost, to jim museli zadat a zavolat jim a kontaktovat. Ano, buď z jedné nebo z druhé strany to prostě přišlo. A zase bylo pouze na nich, jestli ten projekt si přečtou, prozkoumají, prostudujou a jakým způsobem s tím naložejí. To tady je taky, já se k té otázce ještě dostanu, jo, protože tohle to jsem se jich taky ptal. Ptal jsem se jich, kdo financuje běh projektu Edison na vaší základní škole. Rovnou mi odepsali, část projektu hradí škola ze svých prostředků, takže ze státních, protože škola je státní, není soukromá. Ale na realizaci se výrazně finančně podílejí i rodiče dětí, kteří na své náklady studenty ve svých rodinách ubytují a stravují. Jo, což je taky zajímavé. Jo. Ptal jsem se, protože jde o povinnou výuku, můžete mi poskytnout projekt Edison v tištěné podobě, tak jak jste ho schválila? Bylo přímo na paní Vodičkovou, to je otázka, jestli ten projekt viděla. Jo. Ano, ano. A na to mi odpověděla, k projektu neexistuje žádný podrobný popis, který bych vám mohla poskytnout. Zajímavý. Ona souhlasí s ničím a tady se k tomu přizná, že prostě schválí něco, o čem nic neví. Jasně. Protože vidí, já pravděpodobně, když se pak podívám na ty další nabídky od vlastně a smlouvy, co se týká třeba tý smlouvy o spolupráci na projektu Edison v té Ostravě Hrabůvka, tak ona to musela vidět. Jo? Prostě neexistuje, aby to neviděla. Dostala to. Musela vidět záštitu, musela vidět tadyhle ten dokument z ministerstva vnitra. Jo? Tyhle ty všechny dokumenty musela, protože ona to vlastně psala mi to v březnu letošního roku. V roce 15 už část projektu Edison byla vystavená i na webu jedné základní školy, jo? Kde vlastně bylo skoro celý projekt obsán. Jo? Takže zajímavá věc, nevím o tom tady, tak já bych to teda dokončil, to, co mi odpověděla. K projektu neexistuje žádný podrobný popis, který bych vám mohla poskytnout. Já jsem souhlasila s realizací, tedy s tím, že 7 vysokoškolských studentů z různých zemí světa navštíví jednotlivé třídy, tedy 7 vyučovacích hodin v každé třídě, s výjimkou nižších ročníků, kde se jednalo o cca 20-minutové vstupy. Vždy je ve třídě přítomný vyučující naší školy, po případě vyučující, který angličtinu překládá. No a ještě, aby tam nebyl, aby je tam ty děti nechali s lektorem samotný. No to by bylo. Tak já si myslím, že ty děti jsou ořáchlé natolik, že by se to natočili mobilem a že by se to dříve či později dostalo ven, dostalo na internet. Ale abychom tedy nestráceli tempo, už se blížíme k závěru našeho pořadu. Máme tu Andreu Špirkovou, která je pracovnice nebo jedna z pracovnic
organizace pro pomoc uprchlíkům, Andrea Špirková, vydala také učebnici Jsme lidé jedné země. Metodika prevence xenofobie a rasismu. Ten název je dostatečně výmluvný. Co zajímavého je napsáno v anotaci v rámci této publikace, nebo o čem pojednává? Já zase budu citovat, abych nemluvil z hlavy. Ano, zkusme to nějak zestručnit. Ano, program, jehož hlavním záměrem je upevňovat a posilovat pozitivní postoje žáků v multikulturní společnosti. Otevírá prostor pro uvědomění si předsudků a vyjádření obav plynoucích z migrace nebo z odlišností ve společnosti a přispívá k eliminaci, pozor, k eliminaci policitů a projevu xenofobie a rasismu. To je asi to důležitý, ten z další, můžete si to najít na webu, ale všechny tyhle, tohle je důležitý, jo, obav plynoucí z migrace nebo z odlišností ve společnosti a přispívá k eliminaci pocitů a projevu xenofobie a rasismu. Tím vlastně říká, že jsme tady všichni xenofobové a rasisti a že je potřeba vyučovat multikulturní, nebo jakým způsobem, ta knížka říká, ta je metodika pro lektory české, pro učitele, jakým způsobem vyučovat tuto prevenci xenofobie. Takže v rámci této knihy Jsme děti jedné země, jsme lidé jedné země, autorky Andreje Špirkové z Organizace pro pomoc uprchlíkům, si učitelé mohou vytvářet nějakou koncepci a zásady pro styl výuky, začleňovat prevenci xenofobie a rasismu, otázky multikulturního soužití do školního vzdělávacího programu. Ale tohle je nejzajímavější. Do skrytého kurikula školy, tedy do utváření klimatu ve škole i jejím okolí. Takže oni se snaží ten multikulturalismus včlenit téměř do všech možných i nemožných předmětů, aktivit, her, mimoškolní činnosti. Prostě, aby multikulturalismus skutečně prostoupil atmosféru, duch školy a podprahově vyladil všechny děti na stejnou vlnu, kdy se každý bude bát vybočovat. Protože jak je to z pozice dítěte, že? Dítě se bojí vybočovat, protože bude vyčleněno z kolektivu, bude pokáráno navíc z pozice autority pedagoga, což je naprosto něco obludného, šíleného, jakým způsobem oni to mají propracované. Ano, tady ještě bych tě doplnil. Kniha staví na využití principu poznání a rozvíjení vztahu k sobě a k často odlišnému druhému, na osvojování informací v činnostech utváření postojů na základě prožitků a jejich intelektového zpracování. To je přesně tady řečeno programování mozku. Možná bychom mohli doplnit, kde byli spoluautoři té knížky. Ano. Byla to magistra Blanka Tolarová, PhD, socioložka, působí na FHSUK, fakulta, nevím, jak se to přesně jmenuje, zabývá se sociologickým výzkumem a sociologií migrace a sociální práce. Doktorka Marie Hradečná, CSC, pedagožka a psycholožka s bohatou publikační zkušeností v oblasti sociální pedagogiky. Magistr Alena Špirková je andragožka a koordinátorka vzdělávacích aktivit v Organizaci pro pomoc uprchlíkům. Dalšími autorkami jsou inženýr Jana Popovič, koordinátorka vzdělávacích a sociálních projektů v oblasti migrace OPU, a magistr Eva Kaličinská, učitelka a lektorka speciálních projektů. To jsou spoluautoři té knížky, nebo té metodiky Jsme lidé jedné země. Když jsme tu zmínili tu hru s těmi lístečky a sušenkami a tak dále v základní škole U Obory v Praze, tak už v roce 2015, tedy když začínala invaze krimigrantů, tak v tomto roce 2015 vznikla nová metodika Asociace učitelů občanské výuky. Tento manuál radí učitelům, jak s dětmi diskutovat o problematice týkající se uprchlictví. Jedná se o program, projekt Otevřená třída, a autorkou této metodiky je Petra Slámová. No a tímto se prý mají bourat zase stereotypy, které si žáci vytváří například z rodiny. No a ta metodika má dvě části. První, praktická část, pokuste se vcítit do situace Robinsona Crusoe poté, co se ocitl sám na opuštěném ostrově. Popište, jak se cítí. Která slova by to nejlépe vystihovala? No a po chvilce žáci komentují situaci Robinsona Crusoe, například je smutné, když je na ostrově celou dobu sám, je opuštěný, chybí mu jídlo, domácí rodina, kamarádi. No a děti jsou podprahově emocionálně naladěny na soucit a spojení Robinsona Crusoe s uprchlíkem, kdy se mají děti vcítit do jejich pocitů. Smutku, osamocení. No a ve druhé části se už potom jedou přímo fiktivní nebo smyšlené příběhy těch uprchlíků. Děti si ty příběhy čtou z pracovních listů a nakonec sami děti rozhodnou, komu by ten azyl udělili a komu ne. Tady na tom je vidět, jakým způsobem, respektive obdobný způsob komunikace s dětmi a programování jejich myšlení. Programování myšlení, indoktrinace, to je přesně to je, prostě, termín. To je společný jmenovatel asi všech těch programů, jo. A
opět se musím ptát, z jakého důvodu nebo kvůli které ideologii je potřeba ty děti indoktrinovat, jo? Když tady už x set let žijeme vlastně v multikulturní společnosti. Jo? Stále tu otázku mějte vepředu a ptejte se sami sebe a hledejte odpovědi v okolí. Pak tu máme snaživé učitelky jednotlivce, svazácké budovatele rudé vatry, agendy multikulturalismu, jak já jim říkám. Třeba v září 2015 na Masarykově gymnáziu v Plzni přivítal prváky učitel Antonín Kolář v arabském oděvu a hovořil o toleranci a lidských právech. Mateřská školka na Třebíčsku, kam přišla neziskovka dělat multikulturní interaktivní divadelko, malým dětem Maňáskové divadlo, anebo učitelka Zuzana Důžičková v Trutnovské škole třídy 7A, která v hodině dějepisu přišla do třídy oblečená v arabském oděvu v nikábu a hodinu zakončila popisem, jak vypadá modlitba muslimského věřícího, kterou si děti následně i mohli vyzkoušet a také vyzkoušeli. Byly uveřejněny fotografie, jak tam klečí, modlí se a tak dále. Takže to je jenom, že existují i učitýlci, kteří si tuto agendu berou skutečně za svou a snaží se ji interpretovat ve vlastních očích. To by bylo všechno. Já ti, Marku, moc děkuju, že jsi se účastnil našeho rozhovoru a že jsi nás obeznámil s těmito základními fakty, které bychom si měli přečíst a nastudovat ohledně projektu Edison a hlavně mezinárodní studentské takzvané organizaci ISEC, aby nám nikdo nemydlil oči o tom, že v podstatě tento projekt je velmi mladý. My jsme si tady řekli o Andreji Babišovi, který řídil pobočku ISECu v Bratislavské škole, Vysoké škole ekonomické mezi lety 74 až 78. Tato organizace působí už v České republice od roku 1994, jak jsme si tu několikrát ozřejmili, a projekt Edison sám má udělenou záštitu od Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy od roku 2013, ještě tehdy pod vedením Petra Fialy, předsedy ODS. Takže abychom tyto věci a tato data měli nastudované a věděli o nich maximální množství informací, které si je možné z naší pozice zjistit. A k tomu samozřejmě přispíváme i my jako Svobodný vysílač. Marek Šavrda, předseda místní organizace Národní demokracie v Teplicích, kterému tímto velmi děkujeme, Marku, že jsi nás obeznámil se všemi dokumenty a že jsi se této problematice takto obšírně začal věnovat. Já bych vám taky chtěl všem poděkovat, že jste to s námi vydrželi, protože ten rozhovor byl docela dlouhý. Moje práce neustává na toto téma a tuto problematiku, zabývám se tím dál a samozřejmě, jak už jsem naznačil, budou následovat další rozhovory a další články. Děkuji. Marku, děkuji, že jsi přišel a měj se hezky. Taky. Naschle, ahoj. Poslouchali jste Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek, který se s vámi zároveň i loučí a přeji vám příjemný poslech dalších pořadů na Svobodném vysílači a samozřejmě se s vámi těším opět naslyšenou příště. Hezký zbytek dne.